Tak přátelé, je to neuvěřitelné, ale je tady opět nejlepší podcast a opět jsme pro vás pozvali ty nejlepší. A já rovnou začnu. A po mé levici sedí prezident Jaguar klubu, milovník, nejlepší žižkovská barmanka a nejlepší moderátorka Vox TV Gabriela Sedláčková. Ahoj Gabčo. Dobrý večer, ahoj všem. Oni už si tě všichni totiž pletou s Filipem, ano, víš? Takže... My jsme jedna duše, jedno tělo. Vedle, to jsme se dohodli, že tě tak představím, nejlepší dědic Impéria a nejlepší automobilový filmař Radim Paser junior. Ahoj. Dobrý večer. A po mé pravici nejlepší král slunce, hazardu a miliardář Richard Klad. Ahoj, Richarde. Ahoj, dobrý večer a rád vás poznávám, hlavně Gábinu. To je milé. Já to nebudu brát osobně, ale dobře, děk. Ber to, jak chceš. Přátelé, vy se ptejte, na co chcete, co vás zajímá. Nejlepší v součtu nejdražší dotaz dneska získá tady výjimečnou věc Diktador Platinum. To je nejlepší pití pro ty nejlepší chlapy a ženské. A já na to možná navážu oslým můstkem. Přátelé, co vy pijete? Pijete třeba Diktador? Musím říct, že už jsem měl tu čest a jako za mě je to vynikající pití. Takže s Radimem, když jsme naposledy, myslím, před Vánocema točili u mě doma podcast, který jsme dělali s víkendovkama, tak myslím, že něčeho podobného tam asi dvě lahve padly a bylo to docela fajn. Teda. Takže takové produktivní natáčení. Bylo, uvolnilo se to a tím, že to bylo před těma Vánocema, tak jsme si z toho udělali potom takovou jako besídku, nebo kluci ani tak ne, ale já jo. Jo, tak Richard tam byl pak opravdu ve velmi dobré náladě. Gabče, co ty piješ ve svém baru? Všechno. Já musím pít všechno, protože musím všechno ochutnávat, ale mě se už tolik našich fanoušků ptalo, co piju nejraději, že už to nerada opakuju, ale pořád u mě vede old fashioned, protože je to taková ta old fashioned way, stará cesta, konzervativní cesta toho dobrého drinku, který vlastně stojí jenom a padá na dobré whisky. A je to pouze ta cesta jako sladké složky cukru, bitters, tedy hořkých kapek, dobré whisky, a správného umíchání a hezké sklenice a to já mám prostě nejradši. Radíme. No tak samozřejmě, tak jako to, co máš tady před počítačem, tak to jsem ještě v životě nechutnal, ale tak já jsem spíš takový degustátor, řekněme, takže já občas, když někde něco zahlídnu, tak něco zkusím, ale řekněme, že v minulosti mě občas bavili různé druhy whisky, ale já teda mám spíš úchylku na to si je doma jenom vystavit a ani to nerozdělat a mít to v poličce. A koukáš na to. A prostě. Jenom na to koukám, mě to bohatě stačí. Takhle. To je past na tvoje děti. Já no jsem tak... tam tátovi místo toho lil čaj a když přišla nějaká návštěva, tak se automaticky dostával vejprask. Jakmile budou děti, tak budou trezorový dveře a nikdo se to nedostane. Gabče, prosím tě, ty jsi vlastně, spousta lidí by tu čekalo Filipa Turka, to byl právě můj šachový tah, tady dát druhou půlku Filipa. Jako nepletou si vás, nebo jak to máš? No naštěstí ne, já jsem ráda, že se nás nepletou, protože, no teda ještě doplním tě, spousta lidí taky čekalo Kozu Bobková anebo Rytiga, tak já tady jsem za tu dělnickou třídu, dámy a pánové. Tak sundej tu masku, Ivo. Ale... Já jsem ráda, že se nás nepletou s Filipem, doufám, že se zase tak podobně nejsme, protože když jsem byla teď o víkendu na Legendách, což je, dá se říct, automobilová slavnost, kterou tady mimochodem Richard pořádá, tak jsem byla velice překvapená, musím říct, že příjemně a zároveň nepříjemně, tím, jaké fronty tam na Filipa stály a kolik lidí se s ním chtělo jako vyfotit, podepsat a tam opravdu byly fronty, které jako byly až kilometrový, aby vůbec se ty lidi k Filipovi dostali. Takže díky bohu, že se nás nepletou, protože já takhle Filipa neznám. Jak s ním jedu většinou tím autem, tak se nám to úplně nestává. A bylo mi ho až líto, co vlastně tam musel všechno absolvovat. Bylo to strašný v tom horku, jako musím říct, že po každém tom vystoupení vlastně na té stage, tak je to přesně to, co říká, že jsme tam možná hodinu skejsli, půl hodiny určitě na focení podpisy a až mi bylo líto těm, kteří nastupovali po nás na to pódium, protože
jsme na sebe možná strhli část té pozornosti. A jenom malá oprava legendy dělá Lubor Kos. Já jsem byl jako v organizačním týmu, nikdo mě kamarád, zmínil. To se mě dotklo teda. Já tam jsem jako spíš jako host a dneska už možná spíš nějaká profláklá tvář. Mm-hmm. Nechápu ten zájem těch lidí o mě. U Filipa to chápu, protože ten má velký PR díky tobě. Ale jako o mě netuším, ale ten fenomén jako je velký. A ještě s Kozou, když jsme byli pohromadě, tak to prý bylo i veselý. Sledoval. To byla hezká věta, to si zapiš a pak to budeš Filipovi vždycky. My to máme natočený, že jo? To mi dáte do Reelsu. Aby na to nezapomněli, jo? Tak je potřeba vždycky znát ty počátky. Přátelé, vy se ptejte, je to hlavně o vašich dotazech a já začnu jen tak na rozjezd takovým jednoduchým tématem, které jsem si nazval jak vydělat miliardy. A mě by zajímalo, kdybyste dali pár jako jednoduchých tipů, co je potřeba k tomu, aby člověk vydělal miliardy. A rád bych to pojal tak, že dáme pohled zvenčí i zevnitř. To znamená, moje první otázka je na Gabču. Gabčo, jak vydělat miliardy? No, tak kdybych to věděla, tak tady nesedím. Ne, já se dělám legraci, to bych to právě možná seděla. Já si myslím, že úsilím a dřinou. Protože cokoliv jsem vydělala vždycky, tak to bylo pílí úsilím a dřinou a asi i vůlí nějakým řádem a disciplínou. Já si myslím, že v disciplíně je svoboda a kdykoliv jsem potřebovala rychle vydělat nějaký větší peníze a tu disciplínu jsem dodržela, tak se mi to nějakým způsobem podařilo. Já se teda přiznám, že já tady určitě jsem nejenom, že jsem s nejmenšíma nulama na účtě, ale určitě jsem až jako bych řekla na protipólu tady pánům, který tu sedí se mnou, protože skoro se dá říct, protože já jsem covidem, díky tomu, že podnikám v gastru, jsem přišla o většinu peněz, co jsme na účtě měli vydělané, ale dobrovolně, dobrovolným rozhodnutím, protože jsem si řekla, že chci udržet ty podniky, které jsem založila, i za cenu toho, že je budu dotovat. Takže já teď aktuálně bych mohla tady kázat, jak nevydělat miliardu a asi to nechám na pánech. To byla hezká řeč. Tak pánové, kdo začne? Takové, jako mě by zajímaly ne takové ty jednoduché triky, ale prostě, co je k tomu potřeba, co člověk jako musí mít, aby vůbec měl teoretickou šanci něčeho takového jako dosáhnout. Ale já myslím, u mě to začalo už od malinka nebo od mládí. Já nemůžu říct, že to přišlo potom nějak. A už jsem prostě od 12, 13, 14 let, kdy jsem pochopil hodnotu peněz a práce, protože bez práce to nešlo. Já jsem vyrůstal na půl na farmě, vyrůstal jsem v rodině, kde můj táta prostě vexloval a šmelil prostě za to totáče, s čím to šlo, takže jsem viděl, že bez tohohle toho to nejde. Tátu jsme viděli jenom o víkendech, máma neustále žila ve stresu, že se taky nevrátí domů vůbec a že mu potom budeme vozit buchty a ukazovat se do kriminálu po nějakou pětiletku, prostě, protože v té době to bylo tak daný a na hraně. Nicméně já jsem věděl, že musím makat, musím pracovat. Kvůli matce jsem teda ještě musel udělat vysokou školu, ta mě teda neuvěřitelně jako štvala ta výška, protože jsem tam musel občas chodit v tu dobu, to prostě nebylo jako dneska, že si úplně mírnik z klidu studoval ve 30, ještě si neměl dodělaný třeba řeknu 5. semestr prostě tehdy. Si prodloužil jednou zkouškový období, ti odložili, po druhý, ještě možná po třetí si letěl a šel si prostě do pracovního procesu. Myslím si, že kdyby se to dneska vrátilo, tak by to vůbec jako nebylo od věci. A já jsem prostě to nějak ani nevnímal všechno, ale prostě pořád jsem pracoval. Chodil jsem kopat na pole, pak jsem chodil makat na stavbě, abych si vydělal nějaký první kapitál. Potom jsem začal teda vlastně kšeftovat se vším možným, prostě jako dítě už jsem kšeftoval se samolepkama jako 13-14 letý, prostě který, protože jsem uměl poměrně slušně anglicky a německy, tak jsem psal na zahraniční firmy, jsme rozesílali dopisy, ty adresy jsme objevovali v časopisech na hlavní poště, kde jsme chodili bádat, ty adresy se taky prodávaly, že někdo ti neposlal nic, někdo opravdu poslal balíky, takže já jsem v tomhletom prostředí vyrůstal, jako by řeknu, od toho mládí a připadalo mi to úplně normální a přirozený, že jsem potom do toho přešel po vlastně revoluci. Respektive
už třeba v těch loteriích a v tom hazardu s těma výherníma automatama už jsme podnikali 3 roky před revolucí, protože tehdy jsme dovezli ty stroje přes Prago Koncert. Takže abych se moc nezakecával. Práce, práce a práce. Odnese to na téměř 100% rodina, protože pakliže prostě někdo něco buduje, tak bohužel ta rodina na to není čas, anebo tam musí fungovat ta správná dělba práce. Prostě jeden partner se stará o děcka, o domácnost a druhý se stará o to, aby něco rozvíjel a vyvíjel. Je to určitá i míra, řeknu, jako hlouposti, protože samozřejmě na začátku si nikdo nedovede představit vlastně a nezabývá se nějakýma zákonema, daňovýma předpisama a právní činou. To znamená, musíš být ten správný magor, který nekouká napravo a nalevo a jedeš bez řidičáků. V podstatě my jsme jezdili s Radimem, jsme se shodli bez řidičských průkazů. Že kdybych měl dopředu nastudovat všechny zákony, předpisy, jak nebudu dělat nikdy nic. Zalezu prostě do nějakého korporátu a tam budu chodit na 8,5 hodiny denně do práce. A pak to poslední, jako možná třeba bych to neměl říkat do tohohle pořadu, ale musíš si někdy hodně tvrdě obhájit a dokázat obhájit svoje a i někdy je potřeba třeba dojít za tu hranu. A apropos ten covid, jako souhlasím s tebou, já prostě co jsem měl ušetřený peníze na půl na důchod, tak musím říct, že během prvních 6 měsíců covidu vyfičeli prostě úplně všechny. Protože jsem prostě musel udržet zaměstnance, platy, nebylo vůbec jasný, jakým způsobem to ten stát bude nebo nebude sanovat a v podstatě ty lidi ty peníze potřebovali na běžný živobytí, na splátky, na úvěry, takže to, co jsem si myslel, že mám na strička příhodu, tak za 6 měsíců tam prostě byla nula. Takže za mě takže možná práce, když to shrnu, jenom práce, riziko, práce, jako bonus, a určitá hloupost. Umět se... Když na to přijde, jako pozvat. Být tvrdý. Jo, je to pravda. Jinak to nejde. Jestli budeš hodný a necháš si všechno líbit, tak tě první sežere stát a druhý konkurent. Takže tak to je. Radíme, co ty? Jaké ty bys dal jako zásady? No tak v první řadě, tak budu tady s oběma kolegy souhlasit a ale samozřejmě rád. Dábina je kolegyně. Nevím, dobře, s kolegou a kolegyní, omlouvám se, abych to uvedl na pravou míru. Ale nutno zmínit na začátek, že já jsem ještě žádnou miliardu nevydělal, protože já jsem ještě zatím dost mladý a v začátcích, ještě se stále učím, ale on by tu správně měl na tuto otázku sedět můj taťka, ale on měl ty začátky víceméně podobný jako tady Richard. Jo. Ona samozřejmě všichni víme, že za komunismu nešlo legálně podnikat, takže on se během té doby pokoušel taky v určitou formu vexlování a vlastně fungovalo to tak, že prodával ruský kaviár a šampaňské německým turistům. Ale potom, jakmile přišla revoluce, tak najednou šlo všechno dělat legálně, ale takový ten jeho cíl a ten jeho sen bylo vlastně stavět domy. Takže on se pak přes nějaký kontakt dostal k jednomu člověku, který se jmenuje Václav Skala, Richard ho zná, a vlastně byla to společnost, která vlastnila nemovitosti, kupovala je, stavěla je. Byla to podle mě česko-německá společnost a tam on nasbíral spoustu zkušeností, ale on měl vždycky velmi organizačně schopného ducha. Takže on tam nějaký čas byl, ale pak věděl, že se musí osamostatnit. Takže vlastně potom přišel takový ten počátek toho, dostal se k pozemkům na dnešní Brumlovce, kterou známe na Praze 4, a vlastně tam dneska stojí vlastně plnohodnotná pražská čtvrť. No a já mám vlastně, já vám tady budu akorát možná dávat trošičku jiný náhled, poněvadž já už jsem v bohaté rodině vyrůstal, takže bylo to v tomhle směru jiný, než třeba jak vyrůstal Richard, anebo i jak vyrůstal taťka, protože taťka tak. No a jak se, by the way, můžeš být v klidu, já jsem taky ještě miliardu nevydělal, takže jsme na tom skoro stejně. Jsem rád. Nicméně, jak se to myslíš, když ono to je těžké, jako, že to posoudit sám na sobě, ale jak se to na tobě podepsalo, že jsi vyrůstal už v bohaté rodině a nemáš jako trošku obavy, že třeba jako to nedotáhneš tak daleko, nebo jako jsou tam tady tyhle obavy? Víš, tak jako já přemýšlím, co, já jsem třeba řešil, jak si vydělám peníze na jídlo. To ty zase neřešil nikdy, nebo? Tak ano, upřímně neřešil.
V tom, takhle, vyrůstat v této rodině tak má sice spoustu výhod a zjednodušení, ale zároveň to má i hromadu nevýhod, protože samozřejmě seš víc lidem na očích, seš víc nějakým terčem někdy posměchu, někdy nenávisti, protože lidi ti logicky více závidí. A takhle, když jsem v této rodině vyrůstal tak jako malej prcek, mně to připadalo úplně normální, ten životní styl. Logicky si pětiletý dítě vůbec neuvědomí, že to je něco výrazně nadstandardního. Ale jak jsem vyrůstal a pak mi bylo třeba těch 10, tak už najednou mi začalo docházet, že třeba moji rodiče mají celkem o dost více aut, než třeba rodiče mých spolužáků, nebo že máme větší barák, větší pozemek. A najednou člověk viděl tyhle ty věci. A myslím si, že poprvé tak ve 13 mi fakt docvaklo, že žijeme úplně odlišný životní styl od ostatních. Ale musím zmínit, že taťka k mojí výchově vždycky přistupoval velmi zodpovědně a měl jsem velmi přísnou výchovu. Oba rodiče jsem měl silně milující, takže řekněme, že takové té lásky, kterou každé dítě potřebuje, tak té jsem měl opravdu jako v obrovskou přemíru. Ale taťkovi vždycky záleželo na tom, abych si já jako kluk a pak i budoucí dospělák vždycky věcí vážil. Takže od toho se pak všechno odvíjelo, protože pokud jsem chtěl od něj něco dostat, aby mi něco sehnal, tak to nebylo jen tak, že jsem přišel, tatínku, kup mi tamto a tohle. To vůbec takhle u nás nefungovalo. Musel jsem si to nějakým způsobem vždycky odmakat. Takže ať už to byla nějaká brigáda, nebo nějaká domácí práce, nebo nějaká jiná forma, vždycky to bylo trošku něco za něco, abych věděl, že jsem si k té věci nějak sám došel. Mm-hmm. No protože ono, jako spousta lidí má představu, že jako být syn jako miliardáře, že to je jako pohoda. Já si myslím, že každý ten level má ty svoje problémy a že i tady můžou být nějaké problémy, byť třeba jiné, než má společnost. Ale já jsem se chtěl dostat k tomu, co jsi říkal, protože to mě vždycky zajímalo a to je ta tvrdost v tom biznisu. A já začnu u tebe, Gabčo. Musela jsi být někdy tvrdá v baru, jakože tvrdá, protože tam jako se chodí lidi opíjet a opilý člověk nemusí být úplně příjemný. Musela jsi být někdy tvrdá v biznisu? Já bych tomu možná v první řadě dodala v baru na Žižkově. To je velice důležité sdělení. Ještě specifická čtvrť a část. Ať víme, kam jít. No to ani jsem nemyslela. Hlavně jako ono opravdu, ta každá čtvrť má svoje specifika a říká se Žižkovu a Libně zdaleka se vyhni. Filip pokaždé, když mě veze po streamu do baru, tak říká do toho Orientu, tam se zase zaseru auto. A teď jako on to myslí samozřejmě z legrace, ale ono to tak fakt jako je. Částečně, myslí z legrace částečně vážně. Ten Žižkov je opravdu specifický v tom, že ještě já jsem na tom Dolním Žižkově. Mám bar, to znamená v takové té bývalé dělnické čtvrti. Mm-hmm. Ač ono už to teďka tak úplně není, ta gentrifikace funguje docela vehementně i tam. Pořád nejsme Karlín, pořád jsme ale Žižkov. A pořád se tam zvlášť v nočních hodinách, a my jsme bar, který má otevřeno do nočních hodin, setkávají určité specifické skupiny obyvatel, takže ano, musím být někdy hodně tvrdá. A moc nejsem, nebo ze začátku jsem nebyla, zvlášť na některý hosty, který třeba si tam už pak, dá se říct, začali určovat svoje pravidla, když už byli štamgasti, a vždycky se mi to v negativním vrátilo. To znamená, že pak jsme se to naučili být hodně tvrdí a dneska už dokážu opravdu takhle vzít chlapa za límec a vyvízt ho z baru, nebo si stoupnout na bar, abych byla teda nad ním a sfackovat ho doslova, což se stalo relativně nedávno. Protože jeden štamgast mě jako dal prostě pozadku, když jsem prošla kolem a já jsem mu jako tak jako dala takový jednoduchý pohled a říkám, Pavle, a ne, toto si tady dovolovat nebudeš. A on samozřejmě jak to bral, jako že jsme kamarádi, tak si říkal, no tak já to udělám teda ještě jedno a o to víc, že jo? Ti lidi se v tu chvíli neuvědomují, že já ale taky, co vidí ty ostatní, tak tím určuju nebo neurčuju hranice těm ostatním. Takže jsem musela ty hranice opravdu určit ve velkým. A protože jsem zrovna umývala lustr nahoře, jako stála jsem na baru, umývala jsem lustr, tak jsem se prostě sehla z toho baru a fakt jsem ho jako sfackovala, ještě to mají natočený a doteď si z toho jako dělají srandu. Ale samozřejmě ono to ze začátku vyvolalo takovou tu jako aféru, no tak to si jasně dělá srandu, ona mě tady jako zbyla před všema. A samozřejmě, že zpětně to má jako spíš ten pozitivní efekt, že právě no, to určilo ty hranice, ten člověk si to nedovolí znovu. Problém je to, vlastně u těchto štamgastů to paradoxně je mnohem menší problém, než u těch nových lidí, co tam chodí poprvé
a jakoby zkouší. A bohužel se nám stává, a nevím, jestli se na nás kouká někdo, kdo podniká v gastru, ale zajímalo by mě, jestli to máte taky, mně se stává to, že třeba já jako za barem určím nějaké hranice, protože už moc za tím barem nejsem, protože často sedím tady nebo někde jinde, tak ten dotyčný to zkusí ještě úplně stejně na toho jiného barmana. Takže je hrozně důležitá ta komunikace v tom interním týmu, kdy jako musíme mít konverzace a přeposílat si pozor, tento na vás bude zkoušet toto a když tuhle pustíte na záchod, tak to bude problém, že se třeba stává, že tam někdo přijde, že jenom potřebuje si odskočit na toaletu a nic si nechce dávat a jsou to třeba lidi, kteří kradou, že je to Žižkov prostě, nebo teď se nám tam stává, že jsme, to jsem tady myslím říkala při minulým streamu, s Novotným, jak nám tam ta slečna ukazovala prsa, jak jsem na ní zavolala policii. Ne, to je jsem... to já do dneška nechápu, proč jako prsa. Na slečnu, která volá prsa, voláš policii, to je jako škoda. Protože je ukazovala... Měla je ošklivé, nebo... To já nehodně, mě je neukazovala, jo. Já nevím, nedokážu to zjistit. Dělala volávku a druhá kradla. Tak, a ona prostě chodila a ukazovala prsa za peníze. Jakože řekla, já ti ukážu prsa a ty mi dáš na cigára třeba. Tak aspirující miliardářka. No, přesně, ano. Podnikatelský záměr byl jasný. A tvrdá byla taky, že? Akorát ti nedala podíl. Začátky jsou těžké někdy. Čili to tě na tom vadilo, že jo? To je dobrý typ od Richarda. Já jsem měla prostě přijít a říct, hele, já chci těch 30%, no, jo, to je pravda. Z toho prsa, no, tak... nebo z těch peněz, no to je jedno, dobrý, pojďme. No ale tady ta slečna, na kterou jsem teda zavolala tu policii, a ona tam vlastně už od té doby nebyla, tak se tam vrátila teď 4 dny zpátky a už teda přitvrdila, a já nechci být prostá, takže to tady nechci říkat, ale... Ukazuje podvozek. Šla, ne, šla na záchod za jako na mužský toaletu, ano. Mužskou toaletu a tam navrhovala jako něco jiného, takže jsme ji zase vyhodili. Jo. Šachy, asi šachovou partii, ne? Ale ty nemůžeš být dobrá podnikatelka, ty nevyužiješ potenciál, no, který se ti sám nabízí, prosím tě. Proto je Richard miliardář. Hned podíl. A to by mě zajímalo, to mě totiž zajímalo, Richarde, já jsem to slyšel v několika rozhovorech, kde jsi to zmiňoval, a to je ta tvrdost v tom biznise, protože v 90. letech za tebou chodili mafiáni, nebo takový ti tehdejší jako to. No a ty jsi několikrát řekl, že prostě oni přišli. Ty jsi jim jasně řekl jako něco a odešli. A prosím tě, co jsi jim řekl? Nebo jako, jak jsi docílil toho, že prostě odešli? Ale jako pravdu. To není tady na tuhletu televizi. Někdy to bylo hodně drsný. Musím říct, že i někdy jsem se bál, protože samozřejmě, když máš rodinu, tak ty obavy tam vždycky jsou. Hlavně 90. to bylo jako 90. fakt, jako, to byla jako divočina. Drsný, no, ale ono, tak vidíš můj vzrůst, fyzičku, já nejsem člověk, jako který by si na něco někoho někde zjednával, takže prostě jsem si to vždycky vyřešil hned u toho stolu a bylo to někdy prostě opravdu, že teda se tam břinčelo zbraněma, ale většinou to spravilo několik facek, ran a jako ty lidi tak nějak pochopili sami, že jsou slabší někde nějaký prostě jiný podnikatele, na který si to můžou jako zkoušet a já se přiznám, jsem byl připravený jako na to, protože už jsem i v tu dobu jsme sváželi obrovský peníze v hotovostech, takže jsme i měli jako partu bývalých vlastně vyhazovačů z nočních podniků promíchaných s bývalýma policajtama, protože v těch 90. v 89. 90. odešlo od policie strašná spousta schopných i šikovných lidí. Navíc to i byli některými kamarádi, protože já jsem předtím dělal vlastně léta na Václaváku na ráji Praha 1, takže jsem ty lidi hodně znal. Takže jako já jsem měl prostě připravenou tu firmu na to, že to bude nejenom jako na dobrý počasí, ale i na takovýhle nepohody. A přiznám se, že do dneška mám někde ve stole zpracovaný jako postupy, jak se chovat teda a co dělat v případě, že by mi třeba i unesli jako dítě. Takže tam musíš jako až opravdu... No jasně, to jinak nejde, protože jako říkám, v tu dobu to bylo hodně divoký a jako musel jsi si prostě to teritorium nějak uhájit. Ale ono to, víš co, všichni si říkají, že loterie, hazard, že to takhle bylo jenom mezi automatama, to je blbost. Tyhle ty věci se paradoxně víc děly jako v tom běžném podnikatelském prostředí a samozřejmě v těch 90. začal podnikat kde kdo. Dneska už to je tak nějak řeknu trochu pryč. Už máme všichni určitý prostě levely nastavený, to riziko je jako poměrně velký, jako aby někdo na tebe dneska začal tlačit.
Nicméně zase trochu spíme na vavřínech, protože 100% návrat jako těch, řeknu, svinstev očekávám velmi záhy po ukončení rusko-ukrajinského konfliktu, protože samozřejmě ty lidi, kteří tam teďka válčí a bojují, ať už z jakýchkoliv pohnutek, já tu válku nechci rozhodně rozebírat, tak ty se vrtnou sem, tady mají teďka připravený perfektní zázemí, protože tady mají rok rodiny, který žijou prostě z našich podpor a z našich, jako řeknu, z naší dobroty a tam teda bojujou, je tam spousta zbraní, bude tam spousta zbraní, prostě ten tok přes ty hranice jako nikdo neuhlídá a samozřejmě tak jako se po jugoslávském konfliktu vrhla prostě ať už srbská, albánská, nevím jaká mafie na západ prostě a ty vojáci a ty mazáci a prostě ty hrdlořezové, to nejde jinak říct, prostě šli. Naštěstí u nás měli rodiny, tady se toho moc nedělo, ale prostě terorizovali jako ty kapitalistický bývalý země, tak se obávám, že to samý prostě nastane jako po té válce. Takže já znova si říkám, že bude možná na čase trošku začít přemýšlet o vlastní rodinné bezpečnosti, protože tyhle ty týpci prostě tady jako s tou naší v uvozovkách českou galerkou si velice rychle poradějí. Ty většinou jako budou hodně agresivní. Vidíš, to je zajímavé, to mě vlastně nenapadlo. Já se často ptám jako hostů, co mají něco třeba s vojenstvím a tak, co si jako myslí, že se stane, až ta válka jednou skončí, že jo, prostě nějak. A co si myslí, až se to stane, protože tady jsou prostě, bude spousta lidí, co bojovalo ve válce, pohybuje se tu jako spousta zbraní a co, jako jaký si myslí, že to bude mít vliv? Takže tvůj tip je, že prostě tady nám začnou 90. léta číslo 2? Já jsem o tom přesvědčený. Já se trochu modlím, jako že by to nemuselo být úplně tak brutální, protože jak říkám, oni někde potřebují mít základnu. Díky tomu, že tady máme prostě v tenhle ten moment 100 000 jejich rodinných příslušníků, já neříkám, že všichni jsou takový, to je hloupost prostě, to ani nechci ani takhle jako bagatelizovat. Nicméně prostě v řádu tisícovek, pár tisícovek lidí to tak bude. A já jenom doufám, říkám, že ta základna tady bude prostě hájený území prostě a že se vrhnou jako o něco dál jako na západ. Ale to samozřejmě neznamená se tím nechat ukolíbat. Takže říkám znova, my jsme si dneska všichni zvykli na relativní komfort, že se nikde nic moc neděje. Když si tady naposledy slyšel, že unesli nějakého podnikatele nebo že se někdo střílel někde na ulici kvůli nějakým podnikatelským záměrům, většinou se střílejí nějaký cizí skupiny nebo nějaký vožralové nebo někdo takovej nebo nějaký domácí násilí, ale to, co se dělo běžně v devadesátkách, že prostě řeknu před hotelem Jalta, to bylo jednu dobu jak na běžícím pásu, tam po sobě střílel kde kdo, i ty, který jako teda po nich nikdo nestřílel, tak v tu chvíli, když se ocitli v té přestřelce, tak radši stříleli taky, protože nevěděli, jestli se jich to týká nebo ne. Já říkám, nechci to zlehčovat, ale jako tohle to sem určitě přijde a jestli nás někdo neochrání, tak je to policie. Ta je prostě zavalená administrativama, nesmyslama prostě a jako je hodně na tohleto bezubá a nepřipravená. Bohužel bude stejný průběh jako třeba dneska Švédsko, Norsko, Dánsko, kde to prostě terorizujou jako barevný gengy, nebo já nevím, jak to mám zase nazvat, abych nevypadal jako nějak asociálně. Nicméně to prostě pozdě. To, co si tam všechno v dobrý víře nastěhovali, tak jim to teď vracejí s úrokama. No. Mm-hmm. Takže tak, ale jako v těch devadesátkách si musel být místama hodně, hodně agresivní a hodně tvrdý a nenechat si absolutně nic líbit. Jak to vnímáte vy, to je zajímavý jako point. A jinak by the way, tohle je jako volná debata, takže klidně můžete vstupovat jeden do druhého. A vy se ptejte, já za chvilku přejdu k vašim dotazům. Já jsem se u toho začala zase usmívat, protože mě to připomnělo další bar na Žižkově. Vlastně bar. Gabča tady bude dneska přes bary. Projdeme do Žižkové bary. Kde přesně? Gabča, tady máš? Ne, ale kde to tak přesně Králče tu to dneska nedostane? Kde to přesně, Králče, to mi to pak věnuje, to je jasný. Kde to přesně potvrzuje Richardova slova, protože tam právě se to jako bije, pere, střílí, dokonce už tam byla až přestřelka. Jako fakt? Na tam Žižkově? Tam je, já to nechci jako jmenovat, bych nerada byla do toho nějak zapletená. Tam je, to k tobě, jako ty přestřelky. Tam je tak jako kus chodníku, který jako když
mlíte, tak pochopíte, že jdete kolem tohoto baru, kde toto probíhá, protože tam je vždycky krev před tím, jako kaluž krve, nebo zub, nebo něco takového. A potvrzuje to bohužel jako Richardova slova, takže já věřím, že to tak nějakým způsobem může být, ale na co jsem chtěla navázat, hlavně to potvrzuje to v tomto případě, policie nepomůže. Tam je kolem toho už taková jako domobrana lidí, doslova domobrana, to jinak která nejde, už se obrací na naše zákonodárce, senátory a tak podobně, takže on to je relativně jako veřejný případ, jo, ale nechci to tady úplně rozebírat. Kdy jako chtějí s tím pomoct, kdy prostě policie už vlastně nepomáhá a mají dokonce natočený na YouTube, jsou videa, které jako jsou asi veřejně přístupné, kdy takhle jako jede auto, nabere nějaký tašky a jede dál. To policejní, který oni zavolali, že jo, takže. A lidi se tam doslova bojí jako vynést odpadky v noci v té ulici, takže není to úplně. Aha. Není to asi tak vzdálené jako problém, ne? Žižko, myslím. Krásná čtvrť. No, tak jako radíme, co ty a devadesátky a co ty a táhle teorie. No tak když teda se už mluví o téhle teorii, tak já jako víceméně se stotožňuji s tím, co říkali tady Richard a Gabina. A samozřejmě já když na to i koukám trošičku z toho našeho biznisového hlediska, tak mě by se mnohem víc líbilo, kdyby samozřejmě já jsem občas takový trošku idealista, protože když by se ty lidi chovali normálně, tak by bylo ideální tím, že Ukrajina je kulturně spřízněná země, tak by bylo ideální, kdyby se zkrátka připojili tedy ke všem občanům v Česku, založili by tu rodiny a začali by tu normálně žít a vlastně mohli by pak i přispívat do ekonomiky a vlastně do toho celého systému. Ale místo toho to vlastně vypadá, že by ty někteří začali dělat bordel. Ale ono, já myslím, jako radíme, že se to asi děje. Jako já mám na firmě spoustu lidí z Ukrajiny, jsou to spořádané rodiny, dá se říct, že jsou to i dneska kamarádi. Já je neházím do jednoho pytle, to ale bohužel prostě říkám. Za nima se v poslední prostě vlně jako přilepí tady tyhle ty jako žoldáci a za ty oni ani nemůžou, jako pro nás, my máme jednu obrovskou výhodu v těch imigračních jako vlnách, které se teďka dějou v posledním desetiletí, že k nám vlastně imigrují právě, jak ty říkáš, jako spřízněný slovanský národy, naši sousedé, v podstatě, ať už v podstatě katolický nebo pravoslavný vyznání, takže říkám, ty hodnoty tam jsou stejné a ty lidi chápou stejně jako prostě imigranti z Vietnamu, že bez práce to nejde. Já jsem mimochodem řecko-katolík a oni jsou taky dost často řecko-katolíci. A to je právě významný velmi jako příliv řecko-katolíku do České republiky. Na druhou stranu opravdu naštěstí prostě všichni ty jako barevný, jak to mám slušně nazvat, který prostě odcházeli. People of color. No já nevím, prostě, to je úplně stejně, abych to řekl jinak, ale jsme v televizi, takže já budu slušnej. Nicméně tyhle ty opravdu, co odešli na západ, ty tam je jasný, že tam nikdy nebudou asimilovat, prostě nikdy nebudou vyznávat ty hodnoty a naopak začnou ten systém tvrdě ovládat a ohejbat ve svůj prospěch, ve svoje, řeknu, životní zásady a už se to dneska děje online, jako úplně zářný příklad je Anglie, protože když jsem viděl jako skotského premiéra, tak jsem si myslel jako opravdu, že Highlander a prostě Sean Connery se budou muset obracet v hrobě, jako když to vidějí, to samý Londýn, tam je to šílený a mám spoustu známých, který teďka už opravdu přemýšlejí, že konkrétně z toho Londýna se vrátí zpátky do Čech, protože ta situace je tam neúnosná. Já tam mám taky známého a ten si třeba nebere drahé hodinky, když jde ven. No, jakože prostě, aby byli vidět, že to není jenom bezpečný. V Londýně. Tam se pomalu bojíš udělat jakýkoliv pohyb, cokoliv vyjádřit, tam už je to opravdu jako. Počkej, ale tohleto s těma hodinkama a šperkama to platí na francouzský Riviéře, no, úplně jako běžně. Jasně. Jo, ano. Tam už tě varujou v hotelu, prosím tě, takhle tě vidějí, že jdeš prostě s hodinkama, přítelkyně s kabelkou, s nějakýma šperkama, rovnou říkají, prosím vás, vraťte se. Nechte si to prosím vás na pokoj a my říkáme, no oni nám vykradou pokoj, jako jo, takže to sám děje, ale venku je úplně běžný opravdu, že si tě vytipujou už před tím hotelem, zrovna si vzpomněl Václava, tak toho myslím za poslední dva roky jako kousek Mont Monaka v těch francouzských částech takhle přepadli dvakrát a se jako obrali ho. A dalšího mýho kamaráda, teda, který je takový fyzicky zdatnější, tak mu rvali hodinky z ruky. On toho zloděje zbyl, přijela policie a ve finále málem zavřeli toho mýho kamaráda, protože zloděj okamžitě při odvozu na fízlárnu místní prostě tam začal kolabovat a sehrál tam nějaký
zranění, takže ho odvezli do nemocnice a málem chtěli vlastně obvinit toho mýho kámoše za to, že použil neúměrně prostě velkou sílu na to a svoje bojové schopnosti na to, aby uchránil svůj majetek i sebe. Jako ne, tohle mě vždycky fascinovalo, hlavu, neúměrně použitá strašný síla. Já nevím, jestli ti, co to posuzují, někdy byli v nějakém konfliktu jako fyzickém, nebo když prostě tě někdo jako přepadává, jako že budeš určovat, jestli teď to už nejde. To zápěstí první, už mu nemačká moc. Ne, to je koukat nesmysl. Na nic, dát mu první ránu a nebo praštit po palici s tím, co máš po ruce. Já se divím, že z toho, co tě plácal po zadku, nevzala půl litre, aby si to nebo tím lustrem rovnou, ne? Co tam myslel? Ne, ale kamarád Michal Rostok Poplar, tak ten má v Londýně dům, on má přes 2 metry, že jo, a snad 130, 150 kilo, a on říkal, že když jde v noci parkem, tím tak si normálně vytahuje nůž, jako, že prostě... A pozor, v Londýně si myslím, že jakmile je to o něco větší než rybička, tak už je to jako braný, že seš opravdu ozbrojený, protože shodou okolností jedný mý přítelkyně, kamarád, nebo její přítel je Int, ty tam slavili nějaký svátek a prosím tebe, na ty svátky jako se patří, že nosejí ty jejich indický šavle. A on jak teda na tom svátku se tam vožral, tak tam s tou šavlí potom mával někde po metru a toho tam zbalili a dostal úplně stejný paragraf, jako kdyby tam mával s 9 nabitou pistolí, prosím tě. Jo. Takže říkám, nůž jako otevřený v Anglii v tuhle tu chvíli je taky problém. A, jak by to, já jsem furt zavřený tady v Klecanech, Gabča furt zavřená na Žižkově, ale vy určitě cestujete. A vnímáte to, že se to jako zhoršuje? Ano. Léty ta situace v zahraničí nějak? Určitě Francie, Španělsko, takový ty vyhlášený destinace, které byly ještě před 15 rokama relativně bezpečný, tak v tuhle tu chvíli musím říct to doporučení hrát si na baťuškáře, i když vycházíš jako z 5hvězdičkového hotelu a mít takový jako mimikry, není vůbec od věci. Já teda musím zmínit i Vídeň a Mnichov. Já teda hodně cestuju do Vídně, tam se to změnilo opravdu hodně. V Mnichově bydlí můj strýc, který už mi tam jako zakázal jezdit na výlety, protože jeho dceru mnohokrát přepadli, takže jako s dítětem, jako s její vnoučetem toho mnichovského. A ve Vídni tohle by před 5 rokama nebylo vůbec prakticky možný. Jako. Radíme, tebe taky přepadli někde? Naštěstí ne, ještě. Ty nosíš bombardáky, ty děláš toho baťuška, že přiznej se, že jo? Mě přepadli na Žižkově, Radim musí za mnou na Žižkově. Počkej, já jsem tě viděl v Egyptě, tam jsem maskoval za Erkila Poirot. No přesně, to je pravda, já jsem teda takový případ trochu, že já vždycky tím oblečením tak nějak vyčnívám, takže jako já bych asi do Francie a do Anglie jet nemohl. Jakože fakt ne, jakože to myslíš vážně, že bys prostě se tam... Ne, takhle, já vůbec nemám problém se v oblíci jako myšák, který prostě nebude vidět. Já spíš myslím to, že kdybys byl dobře oblečený, takže nepůjdeš prostě na francouzskou riviéru radši. No tak v tuhletu dobu asi ne, protože občas sleduju to, co se tam děje a rozhodně je to destinace, která mě teď v blízké době určitě neláká. No počkej, ale tak. Teď přece na francouzskou riviéru vždycky minimálně vy dva a tyhle typy a Gabčovi, krásné ženy, tam jezdili všichni. No jo, ale tak na druhou stranu existuje ještě spousta jiných krásných destinací, na který jde jet. Tam stačí, když přijedeš o 20-30 kilometrů do Monaka. V Monaku se tyhle věci nedějou. Jo, Monako je prošpízovaný kamerama, vším. Ta bezpečnost je tam poměrně na vysoký úrovni, ale ona je to i jako přístup té policie, protože Francouzi jako jsou vysloveně freestyle, jako to jsou komunisti skrytý a oni víceméně jako říkají, no tak jako když seš tak bohatý idiot a chodíš s těma hodinkama po tom chodníku, tak proč by ti to nevzali, když teda ty peníze nemají. Jo, jakože jim to tak jasně, trošku přejou. Vlastně, přesně, oni jim to přejou a navíc myslím si, prosím tebe, ty předpisy, já to nechci úplně nějak zase tady zamlouvat, bagatelizovat, ale je to tak, že jakmile třeba nevznikne škoda nad 2-3 tisíce euro, tak to pomalu neřešej. To je věc jedna. Věc druhá je, oni velice dobře vědí, ty zloději, že nesmějí použít jakoukoliv zbraň, nemůže vzít do ruky ani tu skleničku. Prostě jo, on ti nesmí ublížit, ten moment je to jenom jakýsi banální okradení a jako většinou je pouštějí, když je zadržejí, tak je pouštějí třeba po 24 hodinách jako domů a pak běží třeba nějaký soud, ale to tam někde vyhněje, protože ty jako turista odjedeš
a jako nebaví tě to tam jezdit někam k nějakým soudům a něco tam řešit. Jako jo. Ty se ptal, jestli to tam lidi jako přejou, že když nosí někdo drahý hodinky, když se podívej do Čech, co to tady začíná jako u Pirátů a u Zelených, no, tam stojí ten s tím SUVčkem, rychle mu to jako běžte poškrábat, nebo aspoň to rychle vyfoťme na Twitter a dejme to na Twitter. Takhle to začalo úplně všude. Jenom je to teda tady velice úspěšně brzdíme a možná i tím, že tady ten nenáviděný Okamura, nevím, kdo měl tu kampaň proti migraci, kdysi, jak to tady je hrozně teď jako do dneška nenáviděný, rasistický a nevím co, tak upřímně si řekněme, kdyby tady nebyl tehdejší tlak proti jako přijetím imigrantů, jaký byl, tak třeba by to tady bylo taky jinak. Já si myslím, že oni šli fakt za lepším na ten západ. U nás by nedostali téměř nic jako a museli by makat a to se jim rozhodně nelíbí. Když pak člověk poslouchá jako ty různé dávky a prebendy, co dostávají někde v Německu, v těch obcích sice roztrkaný úplně po všech jako čertech, ale jako ty opravdu výhody, ty jsou tam neuvěřitelné. Já si spíš myslím, že my jako Češi víc jsme tak nějak inklinujeme k takovému tomu balkánskému způsobu vůbec pojetí národa, pojetí národních hodnot, pojetí rodinných hodnot, jako jo, že ten západ bohužel už je tak zdegenerovaný a zdeformovaný tím, že tam tyhle ty vazby přestávají fungovat. A tohle bylo i teda za bolševika, že jo, tady, že si děti nevážili rodičů, udávali prostě se navzájem v rodinách, prostě ať už z jakýchkoliv pohnutek. Nicméně pro mě, jako vždycky, když se řekne Balkán, tak pro hodně lidí to znamená nějaký bordel, nepořádek. Pro mě naopak dneska, jako řeknu Balkán, když slyším a mám spoustu prostě přátel z Balkánu, je úplně jedno, jestli jsou to Černohorci, Srbové, Bosenci, Chorvati, tak musím říct, že tam prostě na prvním místě rodina, děti, národ prostě a přesto vlak nejede. I když vstoupili do Evropské unie, tak si myslím, že Chorvati teda jako Evropskou unii využijou do posledního eura, který jim tam napumpujou, ale furt zůstanou uzavřený a nikdy si tam nepustějí tu Evropu. Já tak třeba jako ještě, jak jsem mluvil o těch destinacích, tak třeba místo, které mě hodně zaujalo, byl Nový Zéland, protože byl jsem, ono teda jako, ono to letí, ono už je to 4 roky, co jsem tam byl zpátky, ale zaujalo mě ta kombinace toho, že člověk se tam běžně procházel po městě, přímo v tom městě Auckland, a naprosto klidový město, nikdo tam nic neřešil, tam opravdu panovala docela přátelská atmosféra, a pak ještě ta kombinace toho, že ta příroda je tam opravdu, když to řeknu trošku technicky, v krásném stavu, že když tam vidíš řeku, která je fakt průzračně modrá, tak to je krásný, ale ještě já jako automobilový milovník samozřejmě, tak mě hrozně bavilo, jak tam, my jsme byli sice jen v jedné části, pak už více na venkově, ale hrozně mě tam bavilo, jak tam každý třetí auto byl nějaký krásný zrenovovaný veterán. A to ne, že by to jelo z nějakého srazu, tam ty lidi prostě, tam je to jenom jednoduše bavilo, jezdili v tom a nikde si neměl ani sebe menší pocit toho, že by tam panovala nějaká kriminalita. Bylo to. A víš, čím to je? Instinkt je důležitý. Když někam přijedeš, tak podvědomě empaticky cítím, jestli tam je nějaký zlo nebo není. Takže ten Zéland beru. Jasně, ale víte, proč to bylo tam zrovna, že to tam bylo všechno v pohodě? Protože tam jsou hobiti, že jo? No to jsem chtěl říct, že hobiti, to jsme byli navštívili. Na druhou stranu tam by byl pán prstenů nebo něco takového. No, příroda je pán prstenů, tam máš Rohan, tam máš všechno. Tak ty bys mohl být Gandalf. To je pravda, ta podoba by tam byla, kdyby jsi to nechal na růst, člověče. No tak tu fotku, co jste použili z toho mýho minulého Instagramu, tak tam jsem tak napůl vypadal. Teď jsem se vrátil zpátky ke krátkým. Ano, Gandalf se taky vrátil zpátky. A taky přišel Gandalf Bílý, se vrátil. Tak přátelé, já půjdu na vaše dotazy. Jenom připomínám, dnes Králčetu získá, když jsme ve vybrané společnosti, tak získá tady ten vybraný diktátor Platinum. Tak, Jan Panuška za 100 korun v Londýně musí sebou nosit srolované noviny. Jako správný gentleman se brání srolovanýma novinama. To používám na psa. Michal Tejmar za 129 korun, děkujeme. Ten bar, o kterým mluvila Gábina, je z UA. Nikdo s tím nic nechce dělat, protože je z UA. Já jsem to jako nechtěla říkat, ale on ho vlastní Ukrajinec, ale pozor tedy, aby jako došlo teda, nedošlo k omylu, to není Ukrajinec teď aktuálně v té nové uprchlické vlně. Ten bar tam je už, já nevím, třeba 10 let.
a co jsem se teda dozvěděla, tak vlastně ještě nějaký bar jako někde v centru a asi to fakt nechci řešit jako dál. Tam, no. Jako fakt se tam střílelo? No to si dohle dogooglíš. Dobře, tak to je tajný, tak pardon. Richard Drzda se ptá za 100 korun, kde nakupují miliardáři potraviny? Dobrá otázka, by the way. Mají malosériovou výrobu zavedených produktů značek s lepším složením, co nevypěstují na své košer farmě? Existuje dvojí kvalita Ferrari pro východní EU? Tak pojďme to postupně. Já jsem vyhlášený tím, že jezdím na párky na cukráku 3x do týdne. Tlačenka s cibulí mi taky není cizí a Anna běžně chodí nakupovat do Byly a domů nás zaváží rohlík, protože když jako jsem doma sám, tak jsem línej jít na ten nákup a ten rohlík prostě funguje, takže jako my si nějak extra potraviny nevybíráme. Promiň, létá k tobě rohlík private jetem nebo ne, normálně? Ne, přijede s tou dodávkou, pán dostane vždycky 50 korunů, pochválí auta, jako protože už ví, ten Instagram je opravdu strašně silný. Na druhou stranu, když odjedeme do zahraničí, kde jsme poměrně často, tak tam teda si dopřávám opravdu ryby a tu lokální místní stravu, protože musím říct, že teda u nás... Bohužel zase, my jsme jako Češi, jako spotřebitelé nenároční. My víceméně si necháme vnutit každou sračku. Já nevím, jak to mám jinak říct a bohužel ty řetězce i ty dodavatelé už si na to zvykli a nehodlají na tom nic měnit. Jo? A tím, že my to neustále kupujeme, tak ani není důvod, aby na tom něco měnili. Takže já jsem vlastně pochopil, že doma se soustředím na místní produkty, pokud možno říkám řeznictví a věci, které se prodávají okolo nás, nebo ještě říkám ta Byla. A v tom zahraničí opravdu jim to místní ty ryby a to, co tam, jako jsem na Tenerife teďka převážně, nebo dřív jsem byl v Chorvatsku, takže tam fungujeme jako tady z tohohle toho. Ale abych řešil nějaký excesy, že by mi někdo vozil nějaký vína statisícový, a nebo já nevím, jsem si nechal vozit nějaký stejky letadlem, to jsou blbosti, které se snaží namluvit možná lidi v knížkách, nebo piráti, nebo já nevím kdo, ale jako rozumně fungující, uvažující a kalkulující člověk, který si jako ty peníze nevydělal jako jenom tak, že se ráno probudil a spadnul z okna, tak samozřejmě kouká i za co se kupujou, jaký potraviny, možná hlídám víc tu kvalitu, ale říkám, pohybuju se v běžných vlastně nákupních centrech jako kdokoliv jiný. To, co říkal Richard, to se trošku stalo, tobě radíme. Ne, nakupuješ, řídíš se radama našeho pana ministra a nakupuješ v akcích? Jak se jmenuje ten? No tak občas se to povede samozřejmě, tak jako člověk občas jako... Já akce miluju, prosím. No jasně, tak jako... Teď mám doma třeba asi 50 balení 5-litrových pracích prášků. Jo? No, byli v akci? Byli v akci, no, tak přijel celý rohlík, akorát mě se nějak utrhla ruka s těma nulama teda. Takže Anna dávala na Instagram, jako jestli někdo nechce nakoupit jako prací prášky, nějaký, já nevím jaký teda, ale takže akce jsou dobrý, ty miluju, jako každý. Ty jsi to koupil v akci a oni to prodal jsi to v aukci. No, to se ještě tak nezačal dražit, já to radši rozdám. Ne, tak... Já tak nemáte nějaké speciální? Takhle, u nás... Když jsem ještě bydlel pod taťkovou střechou, tak samozřejmě on tím, že je to biznisově velmi vytížený člověk, tak jeho už podle mě v supermarketu někdo hodně dlouho neviděl. Ale tak má na to lidi, zaměstnance, kteří se mu o to starají, ale normálně jeho manželka ta nemá problém a chodí do úplně těch stejných supermarketů, jako říkal Richard, já to samý, jako je prostě Byla, Albert, Lidl, tyhle ty všechny. A já jsem byl teda vždycky spíš člověk, co si rád všechno tak řešil sám, takže já jsem s tímhle tím fakt nikdy neměl problém. A jako ano, rád třeba u některých věcí víc upřednostňuju kvalitu, ale není to prostě o tom, že bych šel do nějaký hogofogo prodejny a hrozně to hrotil, to fakt ne. Mm-hmm. OK. Arv Service Pohořelice, neboli... Radek. Zdravím Radka. Tak zdravím všechny zúčastněné, my zdravíme Radka. Dobrý večer. A tady ještě se ptá za 100 korun, tak mě chybí asi jedno z toho. To je něco, to navazuje na něco, na čem jsme se bavili, ale já už to nerozklíču. Tak mě chybí asi jedno z toho práce, to jsem... I teď, ale jsem asi moc hodný.
Okay, dnes jedno z toho, aby byl miliardář. Jo. V práci je totiž Radek i teď, protože Radek je v práci každý pořád. Den a fanouček, pořád do noci a opravuje převodovky, nebo nevím, co dělá teď, ale chybí mu asi jedno z toho a myslí si, že je asi moc hodný, já si to myslím taky. Mm-hmm. OK, dnes uvidí zákazníci, zaplatí mi každou minutu, co strávím na jejich autech. A za 10 let uvidíme, takže tvá dedukce byla správná. A samozřejmě auta s váma nemůžeme minout. Jak jinak? Já tady mám jeden takový zážitek. Ale podívej, to jsem dlouho neviděl. A teď já to tam pustím, jenom kousíček tam no, máme. Jo? To je krásný. To je Radim, ten nejlepší filmař. No jasný. No tak já jsem na to tu filmovou stránku dělal. No a... To je fantazie. No a tak... Kdyby diváci nevěděli, tak zkus to popsat, co se dělo, a pak mě zajímá jako ten pocit. A vlastně u vás obou, já nevím, jestli jsi to vytáhl, to je maximálka? Ano, to je takhle, ten Chiron je schopný, nebo takhle, ten Chiron má psanou maximálku 420, takže řekněme, jsme se tomu dost přiblížili. Ale takhle, a tohle to proběhlo v roce 2021 a byl to minimálně rok plánovaný test. A hlavně my už jsme tohleto udělali i v minulosti s předchozím modelem Veyron, protože taťka, a já jsem to po něm podědil, my prostě máme hrozně rádi, že když máme nějaký auto, tak chceme prostě zkusit maximálku, co to auto zvládne. A samozřejmě, když si člověk pořídí Bugatti, který je velmi atraktivní tím, že nejede 300, ale rovnou 400, a hlavně to auto je známý svou naprostou technickou precizností a dokonalostí, protože dle mýho názoru neexistuje dokonalejší stroj, který by jezdil po silnicích, protože to auto je na to stavěný a to auto při těchto rychlostech na vás působí, že to je úplně normální. Vlastně je to víceméně takový letadlo na kolech, protože na tom i reálně tehdy, když se vyvíjel Veyron, tak na tom pracovali letecký inženýři. A to auto, co předvádí, to je fakt neuvěřitelné. Vlastně má vás to v každé rychlosti převážet v naprostém komfortu. Ale to jsem maličko odbočil. Každopádně my už jsme v roce 2015, tuším, tak jsme vypustili video s Veyronem. A jasně, nějaký malinký poprask to udělalo, že lidem se to líbilo. Mělo to docela dost shlédnutí. Pak vlastně nám do garáže přišel Chiron v roce 2018 a opět tam byla taková ta stejná touha to vyzkoušet. Samozřejmě ještě když jsme o tom rekordu uvažovali s Veyronem, tak vlastně první myšlenka byla, kde to teda zkusit. Ale protože nám tam je vždycky dost šlo o tu bezpečnost, protože ono, když dneska na YouTube vidíte, tak on dneska na německou dálnici vytáhne auto a jede s tím 300 kde kdo. To fakt dělá strašně moc lidí, těch videí tam je hafo. A kolikrát to dělají i za plnějšího provozu. A někdy jako až z toho máte takový svíravý pocit, jak tam někdy kolem nich ty auta kmitají na blízko. Takže u nás byla první myšlenka kontaktovat Bugatti, jestli bychom mohli na ten jejich testovací okruh do Wolfsburgu, který vlastní koncern Volkswagen. Mm-hmm. My jsme na tom okruhu byli v roce 2009, kdy vlastně nás tam Bugatti samo pozvalo na testování, ale problém je, že samo Bugatti má problém se na ten okruh dostat, protože Volkswagen tam 24/7 dnem i nocí testuje prototypy na roky dopředu. Je to komplex, nad kterým nesmějí přímo přelétat letadla a ten komplex je hlídaný i armádou, takže je to, řekněme, opravdu přísně střežené místo. Takže ano, kontaktovali jsme je, jim se ten nápad zamlouval, že si chceme zkusit vlastní auto, a tak nám navrhli nějaký termín hodně dopředu, ale chtěli za to, řekněme, docela nesmyslnou částku. A ono to i zorganizovat jako byl téměř nadlidský úkol. Takže jsme si řekli, hele, to asi pokoušet nebudeme. Takže varianta číslo dvě je pak německá dálnice, kde je na určitých úsecích neomezená rychlost. A to je, s Veyronem se to zkusilo, ale samozřejmě tady Chiron, tak ten poprask způsobil opravdu v plném proudu. Jako o tom nám psali lidé z Ameriky,
z Austrálie, opravdu oběhlo to celý svět, až jsme na to koukali, ale nutno zmínit, chystali jsme se na to opravdu dlouho a vlastně, když jsme ten test prováděli, tak ono nad tou dálnicí bylo několik mostů a my jsme tam měli obrovský tým kameramanů a řekněme, polovina z těch kameramanů na těch mostech tak výslovně dělali ten záznam, který jsme si pak sestříhali, ale pak tam byli i kameramani, kteří vlastně buď kamerou, anebo dalekohledem hlídali provoz. My jsme byli neustále napojení na sebe vzájemně na vysílačkách a vlastně koukali, díky nim jsme vlastně mohli mít přehled, co se děje na kilometry dopředu a kdyby náhodou jim se ta dopravní situace nezdála, tak nám okamžitě by nám zavolali, že hele, ty auta se tam chovají trošku divoce, tak dejte okamžitě nohu na brzdu. Takže to mě právě zajímalo ta bezpečnost, protože to byla vlastně ta největší výtka, že jo, tehdy, jak to obletilo celý svět. Myslím, že i Bugatti se to snad nějak úplně nelíbilo, tak, ale těm jste to asi vysvětlili. No tak takhle, no. Tady bych uvedl na pravou míru, že Bugatti se to líbilo, jo. Jenže oni samozřejmě se to trošku báli dát veřejně najevo. Protože samozřejmě lidi se na tohle téma ozývali dost, ale upřímně, ono je hodně jednoduchý hodnotit něco, když si pustíte jenom video, tak vlastně všichni dělají strašný chytrolíny a myslí si, jak tomu rozumí. Jenže ty lidi tam nebyli a tím pádem jejich názor je irelevantní. Mm-hmm. Takže ono pak, ano, museli jsme k tomu zaujmout nějaké stanovisko a vysvětlit. A nejhorší teda pak bylo, že se k tomu pak začala vyjadřovat i policie v Německu, a pak i německé státní zastupitelství, ale pořád to bylo jenom na základě toho videa. Takže... No a pocit to byl teda, kdybys to popsal někomu, kdo nejel jako 417 km v hodině. Tak teď to možná zazní trošičku divně, jo. Oni by asi většina by očekávala, jaký to bude šílený adrenalin, jaká to bude bomba, ona to je bomba, ale tím, jak je to auto na to zkonstruovaný, tak vlastně se tam cítíš naprosto komfortně, to auto se nijak neklepe, neskáče, jenom prostě upaluje kupředu a jakoby nic. Stejně, jak když sedíš v letadle, tam taky nemáš přesně pocit, že letíš hodně kilometrů naprosto, za hodinu. Naprosto stabilní, maximálně tam cítíš akorát ten hukot pneumatik a ten okolní vítr, který tě mihá, pak samozřejmě tím, jak ta dálnice je vsazená prakticky mezi dvěma lesy, tak vlastně z těch stromů, co jsou kolem, tak byla jenom jedna velká zelená čára. A při téhle rychlosti je to šílený, protože to auto při téhle rychlosti ujede cca 115 metrů za vteřinu. Takže to je fakt rychlost jako blázen. Mm-hmm. Ty z toho, Richarde, někdy se tomu přiblížil tady tahle rychlosti? Já jsem to jel několikrát, akorát bez videokamer a myslím si, že kdyby to zajelo elektrický auto se stejně udělaným kvalitním materiálem, tak tomu všichni budou tleskat. No, protože jasně. To Německo už je tak prostě zblblý a zdeblněný tím vším a zelený, že to elektroauto by nosili na ramenou, opěvovali by tam jezdce a piloty. Za mě je to skvělý počin, že Češi, který mají jako dvě Bugatky Veyrony v Čechách plus dva Chirony, takže to udělali takhle, jak to udělali, zdokumentovali to, nikdo už jim to neveme. Tu diskuzi, kterou to vyvolalo, tak ten společenský tlak na tu policii tam byl obrovský, nicméně policie postupovala podle mě tak, jak měla postupovat, to znamená, prostě vyhodnotila to, nikdo nebyl ohrožovaný ani nějak omezovaný, tím pádem se nic nestalo. Byť říkám, ta poptávka společenská v tom Německu byla obrovská na to, aby tam nelegální závod a já nevím všechny tyhle ty věci, tak to takhle... No ne, já jsem to, aby to nevyznělo negativně, že mě zajímal ten zážitek, jo, jo. Protože ono z toho ve finále nic nebylo, že jo? Jako všichni vyhodnotili, jo, tak že samozřejmě, to bylo jako v pořádku. Je z toho skvělej zážitek a je jasný, že Bugatti to jede a já jenom musím potvrdit, protože mám doma těch supersportovních aut několik, jezdí 340, 350 km za hodinu. Když to s tím autem jedeš na tu maximálku, tak tam jako už se trochu bojíš o život a musíš být velmi dobrý řidič. S tím Chironem si troufnu říct, teď teda to neber Gábino špatně, protože tě učil Filip Turek, ale s tím Chironem by si dala hravě 300-350 ty bez nějakých příprav, protože to auto je na to dělané. To auto je strašně jednoduchý na ovládání, oni z toho všichni dělají atomovou vědu, ale to auto je zkonstruovaný tak, aby to mohl řídit každý. Takže v tomhle směru a hlavně
není to žádný závodák, není to auto, co by mělo lítat na okruhu, je to prostě auto na vysoké rychlosti, primárně na dálnicích. V zatáčkách se to umí chovat taky hezky, ale... Na okruhu ne, na, ale to fakt na okruh tahat nemůžeš, to auto váží 2 tuny. Je to prostě, jenom ten motor sám o sobě váží, kdo ví, jestli 500 kilo, takže to je... My se zradíme... To já vím, že to si jednou takhle stříhal hřebík prdelí, že? Když si jel Bugatti na okruhu. Na okruhu a tam jako jsem to trochu přehnal. No. Nicméně s Radimem se vždycky smějeme i s tátou, kdo jako udělal jako za poslední roky s tímhletím autem větší virál. Jestli oni v Německu na dálnici a nebo my na D4 s tou formulí. Protože to obletělo úplně celý svět jako taky, jo, takže. Hele, Češi jdou kupředu. Já teda ještě musím zmínit jednu věc, jo, protože ono pak pod těmi videí lítaly haldy někdy fakt vtipných komentářů a jeden mě fakt pobavil a utkvěl mi v hlavě, no. Že Paser našel limit na dálnici s neomezenou rychlostí. No, trefný. Gabčo, vezl ti někdy Filip rychlostí 417 km v hodině? Ne, to doufám, ne. Ne, určitě ne, to bych se asi pamatovala. Ale vezl mě rychle, to je pravda. Občas jako jsme udělali nějaký smeky, ale ku podivu já teda jako jsem strašpitel a fakt mám strach a dělá se mi na zadním sedadle špatně. Dneska tady jsou jen přední sedadla. Ne, právě naštěstí vždycky sedím vepředu a dneska jsem se měla třeba taxíkem, seděla jsem vzadu a bylo mi špatně, když jsem sem dojela. To nejseš sama. Jo, tak je super. Tak já musím sedět vždycky vepředu, tak s ním se opravdu nebojím vůbec, jakože vůbec. A tam myslím si, že jde poznat jako kvality toho řidiče a ta sebejistota, a která prostě z toho udělá bezpečnou cestu. Ten instinkt je zase důležitý. Jako. No a mě by zajímalo, to je otázka na vás všechny, jaké je podle vás nejlepší Bugatti? Jako za celou historii Bugatti, které vy byste dali jako nejlepší typ? Gabčo, můžeš začít. Já vůbec nevím. Chudá Gabina. Nevadí tak. Já vám řeknu vtipnou historku, ale počkejte. Já jsem byla na Legendách a byla jsem s maminkou a s bratrem, kterýho jsem tam brala jako k narozeninám, protože on miluje auta. A oni se mě pořád dělali srandu z těch aut, že já nepoznám fakt ani žádnou značku, že jo, tak jako co tam budu dělat, říkám, nic budu koukat do mobilu, ještě jsem si sebou nesla jako knihu Věčná vzpoura v srdci konzervativce pod paží, a že tam budu jako číst knihu. To vypadá jak typická faninka Filipa Turka. A teď jako takhle jdeme, a teď tam byly auta a brácha s mamkou mě občas jako zkoušeli, jakože z legrace, jako Gabčo, co to je za značku? A já jsem teda měla podle toho obrázku jako poznat, co to je za značku. A teď tam byl Mustang a oni, protože věděli, že si ze mě dělali srandu už minulé, my jsme to říkali s Filipem ve streamu, že jsem nerozeznala Jaguara od Mustanga, tak mamka tak jako z legrace říká. Tak to by ranilo i mě teda. Všechny, já proto vám to říkám, abych teda jako aspoň mohla něco říct do debaty. A maminka říká, tam ten kůň, že jo, a mamka říká, Gabče, co to je za auto? A já, no vypadá to jako Mustang, ale je tam napsaný Ford, tak nevím. Tak asi tak k té Bugatce. Dobrý. Ne, ale zase takhle, já bych se smát neměl, protože tam prostě autům se nevěnuje každý a je naprosto přirozený, že prostě někdo o ně nejeví takový zájem. Takže prostě... Filip by to neřekl. Jo, tak Filip je na to... Já doufám, že v tom portu má programa nekouká. Ale tak Filip je na tohle dost svérázný a já mu rozumím, protože on opravdu má o těch autech až takovej přehled a takovej přesah. Má tak obrovský vědomostní objem v hlavě, jako že to mě to samotného děsí. Že... Jako, jo, že... jo, takže samozřejmě jo, to tak je. No a Bugatce, já jsem uvedla řeč, omlouvám se. Ale nejlepší Bugatti všech dob za vás. Mám v tom pokračovat, nebo? Takhle, já bych to tak rozdělil na více částí. Z toho technického hlediska a z toho dotažení k dokonalosti, tak to bych určitě zmínil Chiron. Samozřejmě, ale Chiron je spíš jen takovým tím pokračovatelem toho Veyrona, protože Veyron ten v tom roce 2005, když byl představen na Ženevě, tak způsobil v automobilismu naprostou revoluci, protože nikdo nikdy ještě neviděl sériově vyráběný auto, který by mělo výkon přes 1000 koní, upalovalo přes 400, zrychlilo z 0 na 100 pod 3 vteřiny, přesněji za 2,5. Ale chovalo by se, nebo ta lehkost a ta ovladatelnost by byla, jako kdyby se řídili Volkswagena Golfíka, jo. Že prostě to auto bylo dost všestranný. Takže určitě legendárnost a
přelomovost, tak to si bude podle mě vždycky držet Veyron a nemyslím si, že to bude někdy v budoucnu ještě takhle překonaný, protože ten nastavil laťku úplně někam jinam a vytvořil si vlastně vlastní třídu automobilů, že nastartoval tu třídu těch hypersportovních aut. Ale já mám i hodně rád historické Bugatky a já za sebe považuji jako nejdokonalejší počin zakladatele Ettore Bugattiho Bugatti Royal, kterých bylo vyrobeno 7 na světě, dneska jich je dochováno 6. A to je limuzína neuvěřitelných rozměrů. To auto mělo v sobě vlastně řadový osmiválec, který byl původně letecký, o objemu téměř 15 litrů. A to byl motor neuvěřitelný. To auto se stavilo podle mě v roce 28 a už v té době to bylo schopné upalovat 200 km v hodině. A mělo to manuální třístupňovou převodovku, jen takhle pár kvaltů. A co to auto předvádělo? 28. Ettore Bugatti byl neuvěřitelný vizionář. To asi nemělo airbagy, co? No to ani omyl. Tak samozřejmě řidič, ten tam měl maximálně čelní sklo. I když jako takhle, jako co si budeme ve 200 kilometrech soutipu? Už je to jedno, si myslím. Jako, to je jedno. To už nemá smysl. Ale když jsem v jednom z těch aut seděl, tak vlastně přímo Bugatti, který vlastně má teď továrnu v Molsheimu ve Francii, tak oni tam mají sbírku primárně prototypu a mají tam i ten první vyrobený Royal. A když jsem v něm seděl, tak to auto je neuvěřitelný. To, když si sednete na ty zadní sedadla, to je jak obývák. A jak to tam má i prostě na čudlík zapínací žárovky, jo? Na čtení knihy, to je neuvěřitelný, jak už v té době to auto bylo vybavené. Takže tohle je za mě asi nejdokonalejší počin Ettore Bugattiho, co jsem viděl. Richarde, co ty, souhlasíš nebo? Odpověď jednoduchá, v podstatě souhlasím s první částí, co řekl Radim. Veyron nastavil nějaký etalon, který se snažili léta všichni dostihnout, ne všem se to povedlo, nebo téměř nikomu, protože to rozhodnutí a vůbec ty investice na ten vývoj toho auta, to byl megalomanský počin víceméně tehdejšího hlavního akcionáře, navíc generálního ředitele Ferdinanda Piecha. A všeobecně se ví, že jedno Bugatti Veyron, který se prodávalo za 1 200 000 euro, tak tu automobilku stálo možná ke 4 milionům euro. Takže na tom to byl obrovský prodělek. A Chiron, když jsem si ho pořizoval, tak jsem si původně myslel, že to je jenom nějaký facelift Veyrona. A jakmile jsem s tím autem ujel první 2 kilometry, tak jsem zjistil, že to není vůbec žádný facelift, že to je o 2 generace, bych řekl, jako novější model, jako jo, protože to auto je zase někde úplně jinde. A myslím si, že v tuhle tu chvíli není asi na silnici, pakliže budu brát opravdu výkon, řeknu použitelnost, rychlost i jako řeknu brzdy, ovladatelnost, všechno, tak není na trhu v tuhle tu chvíli jako asi lepší auto. Mm-hmm. Paradoxně, o tom jsme se bavili na legendách, že automobilky udělaly obrovský skok ve všem, bezpečnosti, autonomní systémy, airbagy, to, co přesně si říkal. A furt se archaicky držíme nějakých rychlostních limitů, které byly nastaveny někdy před 25 rokama úplně zbytečně. To vidíte všichni každý den, všichni jezdíme na dálnici 150, 160 úplně běžně a jenom zase trneme, aby nás náhodou nezměřilo jako nějaký auto a nedostali jsme pokutu, nebo což je ještě řeknu relativně únosný, horší, když člověk přijde o řidičák. Takže to jsou zase věci, které jako si myslím, že ten automobilový průmysl něco vyvinul, někam se dostal, ale bohužel my furt žijeme našima předpisama, řeknu v 90. nebo ještě řeknu v 80. kdy jsme jezdili všichni v Žigulíkách a 105. Škodovkách, ale to jsme zase trošku někde jinde. Já bych ještě rád, jestli teda nevadí. No tak... No to si tady tak trošku. No právě, tak jako, no jako bych to neprodlužoval třeba jako to téma aut, ale... Ještě bych k té Bugatce přímo k tomu Chironu ještě z technické stránky, tak vlastně to auto je ještě specifický jednou věcí, protože ono dneska je na trhu, on se fakt z automat, co mají výkon přes 1000 koní, se doslova roztrh pytel, jo. Dneska to dělá spoustu značek. Ale většinou s hybridníma technologiemi, většinou kombinují spalovák a k tomu přidají baterku a 200 koňový elektrik. Buď to jsou hybridní technologie, anebo pak tu třeba ještě máme ty malosériové automobilky, jako je třeba švédský Koenigsegg,
anebo americký úpravce Hennessy, který se taky pokouší o nějaké podobné auta. Samozřejmě pan Koenigsegg, tak ten má zase taky nějakou, řekněme, svoji třídu aut. Ta auta jsou více surová, ty výkony podávají stejně, ale je to spíš takovej větší tvrdák a trhač asfaltu, který vám, řekněme, dopřeje takový ten purističtější zážitek z jízdy. Ale u té Bugatky mě vždycky udivovalo to, že tím, jak ten Chiron má v sobě ten velkoobjemový motor, tedy 8-litrový 16-válec, který je ještě 4x přeplňovaný turby, tak vlastně to auto je úžasný v tom, že když dáte ať už poloviční nebo plný plyn, tak to auto si to tam netahá přes vysoké otáčky. Ono to auto to všechno táhne přes točivý moment. Jede jak turbo diesel, no. A no přesně, to je vlastně jak turbo diesel, jo, protože zarazí vás to do sedadla jako blázen, ale ten motor se jen tak pobrumlává a nepotřebuje se zbytečně vytáčet. A vlastně v tom je i krásně znatelná ta obří síla toho motoru a vlastně i ten komfort, protože Ferrari tak ta ječí do 8 do 9 tisíci otáček a Chiron ten si to prostě vyšponuje na pohodu tak jenom k 6 tisícům, maximálně 6,5 a víc nepotřebuje řešit a podá úplně bezkonkurenční výkon. Tam ani třeba prvních 500 kilometrů, co jsem já řídil Veyrona, tak jsem ani nebyl schopný postřehnout, kdy to auto řadí. Jo, ono si to tam fakt průběžně tak samo mění pěkně ty rychlosti, ale tak to už jsme s Bugatkama. Takže to je takový průjezdný, ne, je to fakt obývá, pohoda. Prostě. Je to, a dobře se tak říct. To... Samo Bugatti dokonce Chirona nazývá jako nejrychlejší koncertní hala na světě. Protože to má perfektní reproduktory. A, tak. A vzpomínaný Filip Turek to nazývá teleport. Filipovi tady právě mám, já se ještě k tomu, ještě tam mám jeden dotaz, ale tady mám na Filipa Marek Ton za 100 korun. Dobrý den, zdravím všechny, přišel jsem až teď. Kde je Filip Turek? Toto je přece podcast pro něj. Gabčo, kde je Filip? Portu, teď aktuálně, myslím. Není v Lisabonu? Nebo v Lisabonu možná, nevím. Je v Lisabonu. Prostě v Portugalsku. Ale... Šel si tam hledat nevěstu. Ano. Jo? Tak třeba už má. Doufejme, že najde. Aby se nesplet po portské, tak jako může zadělat zrak. Kdyby to chtělo přispyslek trochu. Když jsme u toho, oh yeah, se ptá za 50 korun, když jsme u toho, jaký mají auto nadšenci názor na pana Pěcha? No a už jsem to říkal, byl to vizionář, megaloman, moc nekoukal na to, co se dneska děje v těch managementech, to znamená na náklady, kdy tužka pero vlastně určuje to, jakým směrem se ta automobilka bude ubírat. Takže on měl prostě jasnou vizi, dal jasný zadání a přestože mu jeho inženýři i ekonomové říkali, to je neprůchozí, nezvládnutelný, tak prostě tvrdil, ne, to uděláte. Radím se tam možná trochu splet, že v Ženevě byl 2005 Veyron už tam byl o nějaký rok dřív. Já jsem myslel tu produkční verzi, jo. Dobrý, takže byl o něco dřív a vlastně ta automobilka to auto rodila strašně dlouho, to auto nefungovalo, to nešlo zabrzdit, let, no. Nesedělo na silnici, přehřívalo se, takže se neustále vraceli na testovací tratě a opravdu to vydupali a to už dneska možný není. Dneska víceméně zase z nás dělají už ty automobilky totální debily prostě, protože ti řeknou, no to je fajn, tadyhle máte krásný strop, úplně novinka, je to všechno z takový hezký látky, tu vyrábíme z PET lahví, to víte, všechno musí recyklovatelný, ekologický, do prdele, já tam nechci žádný petky namíchaný, já nevím, od někač ze smetiště, já tam chci pěkně alkantaru nebo kůži. To už se nenosí, to ty krávy zase prostě víc prděj a nevím, jsou asi budoucí voliči, takže se nesmějí zabíjet a nespí se z nich brát kůže nebo co. Takže nechceš říct, že ty krávy jsou budoucí voliči? No já předpokládám, že tak jo. Dneska je možný všechno, že jo. Já mám dneska pocit, že domácí mazlíci, ať už jsou to psi a podobně, tak jsou v podstatě některýma majitelama víc ceněný než běžný lidský život a člověk. Teď si vem, že nikdo nechce platit u doktora poplatky, ale za svýho čtyřnohýho miláčka klidně lidi i důchodci vyházejí 10 000 jenom kvůli tomu, že má pes 2 dny sračku a sežral něco, co paní upadlo od ruky. Takže... Ale k tomu automobilismu no. Ještě jsem tam měl i na tebe, Gabčo, otázku na všechny. Já vím, že ty se jako, auta nejsou tvoje téma, ale od toho Filipa už si načichla, si myslím. A spíš mě zajímá vás všech, kam si jako myslíte, že se automobilismus bude vyvíjet? Protože teď jsou nějaké tlaky, no, Euro 7 a tak dále. A
Přežijou motory klasické, nebo je nahradí elektromobily, nebo elektromobily jsou bublina a vznikne něco jiného, co pohon na vodík? Gabčo, co je tvůj odhad? To je jako politická víc věc, že jo, než vyloženě automobilistická. Já jsem úplně klasický konzervativec a mě pořád vyčítají, že jsem ta holka ze středověku a že to vracím všechno do minulých století, tak já bych právě řekla, že progresivní liberálové nás vrací do minulých století tím, co teď dělají s automobilovým průmyslem a tak podobně. Nevím, já se toho fakt bojím. Všichni mi říkají vždycky, když se toho fakt jako děsím a říkáme, to snad nemyslíte vážně, tak vidíte, co dělá ta Evropská unie, vidíte Green Deal, vidíte Euro 7, vidíte, co se všechno tady děje, tak jako pojďte volit jinak, a nebo s tím teda něco dělejme, nebo zvedněme zadky a pojďme někam protestovat. A já se o tom mám možnost bavit v baru s lidma každý den téměř jakýhokoliv věku, příjmu a tak podobně. Tak mi skoro každý říká, tak jako uchlácholeně, ale když to bude dobrý, to takhle jako nemůže dopadnout, ono se to jako nějak otočí. Já v to doufám, ale nevím, nejsem tak naděje plná jako ostatní a myslím si, že ono se to jen tak samo neotočí, že proto musíme my něco dělat. To je asi tak, tak jako v první řadě jako už děláme, protože ty elektroauta nekupujeme. Jo, aspoň teda Čechy jsou na to poměrně specifický, podpory na to přímý žádný nejsou. A já co vím, tak v současné chvíli automobilky jsou poměrně nešťastný, protože nakoupili nebo byli donuceni nakoupit ty importy, aby zvýšili prodejní čísla pro mateřské automobilky, tak na přelomu roku koupili vlastně ty elektroauta, poměrně drahý elektroauta, ty auta nikdo nekoupil a teďka na to dávají úplně běžně 30-40% podpory už sami automobilky, jenom aby se toho zbavili. Protože elektroauto, který stojí na parkovišti, musí být permanentně píchnutý na elektrice, ta baterka degraduje, to prostě auto, když není v běžném provozu a nenajíždí kilometry, tak opravdu neuvěřitelným způsobem zastarává, ne morálně, ale technicky. A opravdu u nás, teď jsem myslím zrovna někdo sdílel před dvouma dnama na Facebooku, u nás se opravdu Škodovky řádově toho Enyaqu, myslím, že prodalo 800 nebo 900 aut na pomalu 250 000 běžných Škodovek. Jo. Mercedes v podstatě i Porsche, i Audi mají a Volkswagen narvaný v podstatě dvory přihlášených aut, teda který mají na sebe jako flítový auta, ty auta nejezdějí a čeká je teďka velká výprodej. Určitě žádná podpora, která byla slíbená prej vládou, teda v závěru minulého roku, v tuhle chvíli určitě nebude. A ta elektromobilita, elektroauto je fajn, je skvělý. My jsme se na tom shodli s Filipem. Pokud najedete denně do 200-250 kilometrů a máte rodinný dům a nabíjíte doma, auto prostě elektrický, bydlet na sídlišti, mít ho zaparkovaný před domem, to nefunguje, to nejde. To znamená, já si myslím, že ten trh samozřejmě si sám určí, pokud mě nikdo nebude nutit do toho, abych si kupoval prostě takovejhle produkt, to už jsem zase zažil prostě v těch osmdesátkách, kdy prostě ani na tom trhu nic nebylo, stály se fronty na 120 Škodovku a prostě byl výherce ten, kdo ji vůbec dostal. Takže pokud by mě ten trh nemasíroval do toho, abych si to auto pořídil různýma manipulacema, daňovýma povídkama, zátěžema daňovýma na spalovací motory, na paliva, prostě to je šílený, jak je pohonná hmota zatížená a bude znova zatížená právě ve jménu prostě bruselských ekologických předpisů. Já jenom promiň, já ti toto jenom vkrátce skočím. Tady spousta lidí se snažilo léta jako vymyslet stroj času a podle toho, co mi říkáš, tak my jsme ho vynalezli, protože říká, že tady nastanou 90. léta, teď jdeme ještě zpátky do 80. takže... No jako co se týče tou doktrínou toho Bruselu, tak to tak jednoznačně je. Radimovi vrstevníci si to neuvědomujou, možná si to uvědomujete vy dva, jste 80. ročníky? Já jsem 86. No, takže jako ten tvrdý nátlak jste prostě nezažili, ale jako já to cítím jednoznačně. Prostě ta rétorika, tlaky, prostě zelený, ať už jakýkoliv vize, tehdy byly rudý, to tady je obrovský tlak. Dneska se člověk bojí až na pár výjimek otevřít hubu a říct svůj vlastní názor na to, že říct takhle prostě na, zaplať pánbu za televize nebo pořady, jako jste vy. Mainstream je zoufalost non plus ultra, ještě žijící z našich daní. Já se na to ani nemůžu koukat, protože no, to je šílenost. To je prostě. Jenom Gabča by ti mohla povyprávět, co se stane, když to řekneš takhle veřejně. No, to je jedno, já už si to můžu dovolit, já mám
před důchodem a ten bude stát stejně za hovno, jako, takže to jsem si nenašetřil, nebude. Nicméně, jak říkám znovu, myslím si, že zvítězí jako zdravý rozum, budeme se tomu ale muset trošku snažit pomoct, protože samo to nepřijde, protože ta parta těch lidí, kteří dneska nekompetentně rozhodují o osudu Evropy, tak musí v příštích volbách jít pryč. To je neudržitelné. To není možné, aby tam prostě zůstali. Samozřejmě my si musíme odvést tu práci, zvolit někoho, jako kdo má smysl, určitě ne tu partu pirátskou, prostě, která nám to částečně nadrobila. Bohužel ani za ODSku. Já jedinýho kandidáta v tuhle chvíli vidím, jestli prostě se vzchopí nějak prostě strana motoristé k sobě, možná ta je nám asi v tuhle chvíli nejblíž, která právě konkrétně možná zacílí díky schopnostem nějakého jejich budoucího možného europoslance k tomu, aby to tam aspoň trochu trolil a atakoval. Nicméně je jasný, že v tuhle chvíli se musíme vrátit zpátky někam k normě Euro 6, možná Euro 5. Musíme zestabilizovat vůbec celý ten trh, tu výrobu, protože nevím, jestli jste chytili článek, tuším včera předevčírem bylo jmenovaný nový vedení VW a ty rovnou řekli, začne se masivně propouštět. Excesy typu elektromobility musíme přibrzdit a zastavit, protože jestli to bude takhle dál pokračovat, tak je automobilka Volkswagen gigant světový za 2-3 roky plajte, prostě bude muset vyhlásit bankrot. A možná, že to asi muselo tak daleko dojít, aby vlastně už ten, jakoby řeknu, ne společenský, ale ten vrchnostenský tlak, ta doktrína, kterou říká David, který kreten to vymýšlí to, že to je neudržitelný a musíme na 20 let minimálně zestabilizovat to stávající prostředí, narovnat to a pak začít využívat nový vědecký poznatky možná k tomu, že budou ekologičtější teda nějaký druhy pohonů nebo energií. A propo ještě se vrátím k vodíku, protože se s ním poměrně hodně zabývám jako budoucí teda palivo. Nikdo už ti neřekne jednu věc. Vodík je neskutečně v podstatě ne nebezpečný, ale těžko udržitelný prvek v kapalném nebo plynném stavu. On má tak malý ty molekuly, že prochází kovem, že máš denně v té cisterně 5% ztrátu. To znamená, jestli prostě uděláš 100 litrů vodíku, tak prostě za, já nevím, 20 dní, jestli to počítám správně, je tam nula. Jo. Takže vodík je těžko skladovatelný. Tankování vodíku do nádrže z dnešní technologií, s tou nejrychlejší, trvá 40 minut. Jo, než natankuješ plnou nádrž na to, aby si ujel 500-600 kilometrů. Takže to je skoro stejný jak s elektromobilem. Nemluvě o tom, že infrastruktura na vodík v tuhle tu chvíli vůbec neexistuje. Takže teď se třeba řeší, že se začne přimíchávat vodík vlastně do zemního plynu až do 20%, což možná nějakou teda logiku jako má. A jinak pro mě zase vodík je jenom nějaká v tuhle tu chvíli mantra, kterou se zaklínají ty zelený, že bychom se teda do toho měli pustit, ale ty idioti vůbec nevědí, o čem mluví. Kdyby se v první řadě bavili s technikama, s inženýrama, s někým, kdo tomu rozumí, jo, to tak pak budou vypouštět ven rozumné věci a nastavovat rozumné programy a nebude to nikomu pro srandu. Tohle je opravdu panoptikum a já pevně doufám, že to, jako říkám, těma příštíma evropské těma volbama, který jsou tuším na jaře příští rok, že to aspoň už se začne někam vracet k nějakému logickému uvažování a částečnému normálu. Jsem mluvil hodně dlouho. No v pořádku, ještě radíme, jak ty to vnímáš? Tak já se s tímhletím naprosto stotožňuji a ono, když to třeba zase trošičku otočím k tomu, čemu se věnujeme, třeba k developmentu, tak tam u nás na Brumlovce, tak Teď je legislativa, že každý barák nebo každá administrativní budova tak musí z celkového počtu parkovacích míst obsahovat nějaký procenta elektronabíječek. Ten barák má nějaký příkon a jenom nějakou část může utáhnout. Někdo by si tam těch nabíječek představoval víc, ale ten barák by pak zažil kolaps. A pak je tam další problém, že ty nabíječky mohou být jenom v těch vrchních patrech těch garáží, protože jakmile bys to dal níž, tak zase začnou remcat hasiči. Protože no, ti to nepovolej. Ty ti to absolutně nepovolej, to vůbec nejde. To musíš mít nějaký zástěny, které ti budou padat. No. A nějaký... pokud by se měla tady v Česku rozšiřovat infrastruktura, jak se o tom všude mluví,
tak ani elektrárny to neutáhnou. To, jako za mě to je nereálný. Tohle nemůže fungovat. A takhle, na pravou míru, já proti elektroautům jako takovým nic moc nemám. Několik z nich jsem řídil, jsou to určitě zajímavý auta, některý mají ty jízdní vlastnosti velmi zajímavý, ale já to beru jako alternativu, jako kdo mi má co poroučet, čím bych měl za 10 let jezdit, protože jako mě tam vadí ten systém, že mi to někdo vnucuje. A mám třeba takovou zkušenost, řídil jsem Porsche Taycan v té výkonnější variantě, kde vlastně automobilka uvádí, že auto je schopný ujet nějakých 500 kilometrů. Jel jsem s tím s kamarádem z Brna do Prahy, teď jeli jsme třeba nějakých 140, možná maximálně 150. Měli jsme zaplé rádio, klimatizaci, všechno jako v běžném autě, my jsme nedojeli. Jako ty elektroauta má dobrý názor Koza, on je trochu střelený jako v některých věcech, ale v tomhle mu věřím. Ta budoucnost asi naše, jak si ji někdo předmalovává, předurčuje, je to, že to elektroauto je úžasný v jedné věci. Uděláš cvak, zasneš, tohle všechno zasne, nebudeme nikam vysílat, stejně tak nikam nepojedeme a nebudeme nic nabíjet. Takže to je tím důvodem zřejmě, jak nás jako znehybnit. Dřív nás vlastně nutili vlády, státy, podnikatele k tomu, aby jsme byli jako národ a pracovní síla pohybliví. Dneska se to stává nežádoucím. Je to opět nástroj k tomu, jak vlastně lidem omezit svobodu a vlastně ono to i všechno k tomu směřuje, nebo řekněme, ten systém by rád, aby to směřovalo k tomu pak i k autonomním automobilům. A to je pak prostě, to už tady pak jednou bude fungovat systém, že jakmile uděláš nějaký průšvih nebo někde něco špatně řekneš, tak tě jednoduše vypnou. Viděli jste film Demolition Man? Jasně, tomu to zpěje. Jen část teda, jo. Tady já tak to si pust, já myslím, že ti to trefili jako možná nejlíp. Já jako už dostával jako prvňák kočičky v obrázky, většinou jsem ho nedostával a když jsem tu kočičku neměl, tak jsem dostal vejprask. Jenomže pak jsem si ze svého kapesního ty razítka koupil, tak jsem si je tam dával sám a byl doma klid. Přátelé, vy se ptejte, já tady mám spoustu dotazů, za chvíli k ním přejdu, já jsem dneska taky zaseklý. Vítěz dostane tady Diktátor Platinum. Richard Drzda tady má spoustu zajímavých dotazů, já se k ním dostanu, ale my tady máme taky spoustu závažných témat, protože to, co jsme řešili, to byla jako legrace, že jo? Ale tohle je závažné téma, přátelé. Muž si totiž nechal trepanovat hlavu, aby byl pořád high. Protože údajně, podle těchto kruhů, že když si necháte jako provrtat hlavu, takže to může způsobit stav, jako že jste tak jako na drogách. Já si myslím, že to už bylo někde v nějakém náboženství, astéci, no, nebo někdo takovej. Tam se to používá a od té doby, že jo? A vím, že jako to třetí oko si teda přesně jako otevírali, nevím, jako na co to fungovalo. No, mě by zajímalo, jestli kámoš, vy byste se... že by si náhodou zjistil jako nějaký příví potom... No je to, já mu teď nechci psát, jako, ale nechali byste si propíchnout hlavu, Gabčo? Ne, ne? A nikdy bys byla pořád high? Ne, já moc nejsem high, takže ne. Já bych teda rád zůstal pořád člověk, jo? To. Jo? No jako on funguje, prej. Tak no, já si myslím, že blíž k tomu bude Elon Musk, když tomu schválili minulý týden, že už může implantovat lidem do hlavy svoje nějaký výrobky, tak tohle, tak tohle s tou vrtačkou trošku... Tedy vyvrtáš díru, dáš mu tam to implantát. No. Tak ta implantace těch výrobků do hlavy si myslím, že jako zas tak daleko není, že ona opravdu ten vývoj umělé inteligence... Gabino, já si jako myslím, že už se to děje. Aha. Ne, možná. Já myslím, já že to budeme myslím jako taky, se no. Nechávat dělat i dobrovolně, abychom teda byli chytřejší, abychom byli chytří jako Filip, že jo? Já bych to potřeboval. Jako někdy jako s tou pamětí rozšířit promku by nebylo od věci. No. Akorát bych asi potřeboval baťoch a ten nosit nebudu. Kdo ví, co to bude mít za vedlejší účinky. Já jsem tady jenom že? Objednal kafe, přátelé, jestli chcete něco pití, jídla tady máte. Já chci vodu, a musí tak. No, je to live, takže já normálně se ho dám taky. Já se ho dám taky. Tak, takže bude z tebe kavárník, Amos. Tak dobře, tak přejdem k druhému závažnému. Tady si píchá tady ten pán krev svého syna, aby zůstal mlád.
Tak to už jako praktikovala Alžběta Báthory, že jo? No právě, a mě by zajímalo, to měly takové ty jako rody, že jo, dřív, vyšší, tak jestli třeba neplánujete, nebo jestli ve svých rodech něco takového nechystáte zavádět taky? Já ne, ale já se tím nikde netajím, že si hormonálníma podpůrnýma prostředkama ve svém věku pomáhám a jako myslím si, že v porovnání s mojima funguje určitě. Já totiž se v tomhle vůbec nevyznám. My jsme v tomhle hrozně jako pozadu, naše lékařství a vůbec legislativa neuvěřitelně kriminalizuje věci, které jsou už všade ve světě běžné, to znamená stejně jako mají ženy určitý projevy přechodu, kdy jim prostě ubejvá produkce estrogenu, ale i růstového hormonu, i testosteronu, je to divný, ale je to tak, tak u chlapů je to úplně to samé, to znamená prostě opravdu u nás je tohleto hodně zastaralý. Já tím, že jsem byl dlouho jako přes tu zimu v Americe, tak jsem se tam s tím dostal do kontaktu, začal jsem to na sobě testovat, protože já jsem takovej, jako, že opravdu ty věci, jako nevěřím tomu, co čtu ve článcích, zkouším to a musím říct, že teda jsem to jako, myslím, že teda respektive je to pro mě dar z nebes, když to tak řeknu. A věřím i tomu, že to dojde jednou i tak daleko, jako že se člověk nebude muset schovávat za to, že si píchne prostě jednou týdně mililitr testosteronu. Prostě protože je to podle našich jako legislativních tvůrců nelegální. Mm-hmm. Radíme, jak vy neplánujete něco takového zachovat rodovou sílu? Radím maximálně bude pít krev tátovi, ale... To už se děje, ne? Já myslím, že táta může být naradím a hrdý. Já jsem jako upřímně... Já bych teď teda rád vypil to kafe, teda. Jo? Radši. Ne, ale jako o těchto těch věcech jsem upřímně fakt nikdy nepřemýšlel, protože jako třeba to, co zmiňuje Richard, tak to mi připadá v pohodě, ale vzhledem k tomu, že já jsem ještě úplně jiná věková skupina, tak zatím o tom vůbec nepřemýšlím. Ono to přijde po 30, tak ono to asi přijde. A zatím si snažím dopřávat aspoň dostatek pohybu. Zatím tu krev jako rozdáváš, ne? No, ani k tomu jsem se zatím nedostal, no a třeba někdy. Ale ta čistá krev je logická, jako když si to tak vemu kolem a kolem, je to takový trošku jako černý humor nebo černá realita. Je to real, takže černá realita, řekl jsem to špatně, ale jako ta krev je základ, to znamená logický to je. Jo. Gabčo, ty jednou? Hele, na první pohled bych na to měla vlastně takový jako až trošku negativní názor, protože to je takový ten, takový to jako... máš pocit nesmíření se smrtí, jo? Že, ale na druhou stranu, přesně když se podíváme už do historie, vždycky ty vyšší, bohatší rody tady to na sobě testovali nějakým způsobem, já na tom nevidím nic špatného. A já jsem to teda četla, ten článek o tom, a pokud vím, tak on tam ten tatínek, který si píchá tu krev toho syna, tak to dělá všechno pod dohledem největších expertních lékařů, kterých má desítky a sledují každý den fungování jeho těla. A ti teda tvrdí, samozřejmě otázku, jestli to není nějaká příprava na nějaký biznis, ti teda tvrdí, že se mu jako zlepšuje funkce orgánů a že je má už asi o 10 let mladší. Může to být ale taky jeho příprava, protože on je velice bohatý a teď mu nějak jako stojí biznis, tak může to být příprava na prodej nějakého produktu. Ale já bych to zase tak černě neviděla, přesně tak, jak říká Richard, znám jako sleduju třeba Joea Rogana, že ho stačí sledovat, který se tady tím hodně zabývá, to těma hormonálníma léčbama a tak podobně. A vždycky přesně tak, když jsem měla jako těch 30 a víc a začaly mi nemocně různí jako členové rodiny a tak podobně, tak člověk si uvědomí, že když má ty peníze a opravdu si může vypomoct třeba v zahraničí, tady tou léčbou, která u nás je ještě nedostupná, tak mu dojde, že se opravdu může prodloužit život o jako mnohý léta. Samozřejmě. Abych dodal, jako, že můžeš možná prodloužit, ale důležité je být aktivní. Tak já jsem právě chtěla k tomu ještě říct, že vlastně jako navázat na to, co říkala Radim, protože ono je hrozně důležité a to je skvělé, že to Radim uvědomuje, když je takhle mladý, jako být aktivní, aktivně žít, třeba se i dobře stravovat. Já se přiznám, že jsem to v tomhle byla jako strašný flink. Hrozně málo jsem spala. Já to savím. Špatně jsem se stravovala, nehýbala jsem se, neprotahovala. A teď to dohání, že ono, když to člověk dohání ve 40, tak to prostě už jako někde nedojde. Já si prostě pořád myslím, že stále existují nějaké přirozené cesty, se kterými se člověk tomu může dohnat. Myslím si, že je zrovna skvělým příkladem je k tomuhle můj taťka, protože
On je od mého narození je vegetarián, teď už se snaží být i vegan. Samozřejmě pro někoho to může být, někdo na to může mít jiné názory. Já sám říkám otevřeně, já taky jím maso, protože mi jednoduše chutná. takže já třeba k tomu mám zatím trošku daleko, neumím k tomu úplně dojít, ale když pozoruju jeho, protože jemu bude letos v září 60, tak on aktivně sportuje, dá se říct, že každý den, nebo spíš teda pětkrát týdně, všední dny, pak přes ty víkendy si dává trošku oraz, má podle mě dobrý spánkový režim, má skvělou tu stravu a on se na svých 60 cítí prostě třeba na 40, jo, nebo jim možná... Mě bude ode dneška za 14 dní jedna šedé, no. No. Myslím si, že Richard vypadá dobře, že se jí cítí dobře a to je... Z Radimovi ptátově jedinej průserý ta večeři, no. To jsem si zkusil ve Švýcarsku. Takže je hádka, jestli se dá steak nebo ne. To je v pohodě, ale jako já jsem se cítil blbě, když jsme mu tam... Pak jsem viděl Radima juniora, tak já jsem se cítil teda hloupě, jako mu tam pod nosem, jako vonět jako ze 400 gramovým kusem. Jako hovězí, jo, jako. No tak hlavně. Zvládnul to, jo, jako to. Ne, úplně v pohodě, byl to úžasný večer navíc, opravdu to byla legrace. Já jsem hlavně jako byl rád, že oni si to bylo vlastně letos v březnu, že vlastně se mi po tolika letech povedlo je dva dostat dohromady, protože že se konečně pořádně seznámili, takže to podle mě byl moc příjemný večer a hlavně byť tačka má na jídelníček opravdu pevný názor, tak myslím si, že to nikomu nevnucuje. Že v tomhle tom je úplně v pohodě. Přátelé, vy se ptejte, já dám ještě jedno téma a pak přejdu k vašim dotazům. A tady nám začíná takový tak, kde čas už, jo? Takový seriál na pokračování. Já bych to nerad, jako, mě už to vlastně nebaví každý týden to vytahovat, ale máme to tu zase. Policie v Hágu zadržela 1000 aktivistů, už po sedmé zablokovali dálnici. A já vlastně mám tady takový dotaz, proč je tam nenechají ty aktivisty? Víš, jako já jsem teď viděl, jak je zbíječkou oddělávají. Ty jako přilepený k asfaltu. No, ale jako proč? Já mám dotaz jiný, proč to vůbec došlo tak daleko? Proč je rovnou nezmlátili, nerozehnali vodníma dělama, když to poprvé nějakýho krypla napadlo, prostě, že se bude takhle vyhraňovat vůči společnosti a de facto tu společnost ohrožovat její fungování, když tohle to není normální. Takže jako za mě, jako policie konečně, teda já nevím, jak dlouho se tyhle excesy dějou, minimálně rok, možná druhým, tak jako teď konečně něco začali dělat. V Německu je už konečně zařadili na teroristický list skupin, zebrali jim prachy, to je nejdůležitější, protože to je bolí nejvíc, jak jsem pochopil, taky tady u nás ty třicítkáři byli financovaný z Německa a zrovna nemalejma částkama. Tam je základ všeho a rovnou je všechny pozavírat, ale ne do kriminálu, ale do blázince na veřejné práce a jako ty lidi začít sledovat jako v podstatě lidi, kteří jsou závadní, do budoucna můžou způsobit velký problémy svým chováním společnosti, to není sranda. Já to můžu brát jako, že to je nějaká mladická nerozvážnost nebo revolta v momentě, kdy to je financovaný z nějakých zdrojů a vybírají, řeknu, pomalu milionové částky v eurech, tak to už není jako studentská blbost, jako že jsme tamhle jako kluci zapálili Kavčí hory prostě a pak jsme se schovávali a měli Jak jako zapálili Kavčí hory? Tak, ale to je ještě. Viděli jste Vinetu a všichni, no. Nebo já jsem na ně vyrůstal, že jo, tak tam po té prérii jako za těma koťma táhli ty otepitý suchý trávy a prostě udělali si tam kouřovou clonu, aby rodiny se složenýma vigvamama mohly utíct před teda nájezdníkama ve formě jako modrokabátníků. Tak my jsme si ty otepy zapálili, pobíhali jsme s nima prostě po těch kavčákách a samozřejmě to chytlo a my jsme teda utekli a sledovali jsme to z půdy od kamaráda z domu, jako no, tak jako teď už je to promečený. No a český národ pak udělal sbírku a postavil si nové no, kavčí. Ne, ty ještě tam nic nebylo, jako tam nebyla ani televize, říkám, mě už bude jedna šedé. Nicméně tohle říkám, jsou teroristi od začátku do konce, úplně jedno, jak se to nazývá a jako další věc, kterou teda v našem jako případě nechápu, že se najde s prominutím idiot s razítkem na úřadě, jako který zodpovídá za to, že bude pořádek.
a schválí jim to, že můžou terorizovat v podstatě většinu nějakýma blokádama a pochodama u nás v Čechách. Jako já už bych byl rád, aby se začaly objevovat jména, konkrétní jména těch úředníků a mít je tady na stole. To jako, razítkem to nekončí, no. Ale ještě vlastně média zvou, že jo, do hlavních zpráv a podobně a adorují je svým způsobem nebo ukazují druhým. Šílený. Což já jsem teda včera zrovna seděla naproti Mánesu a v Martis Bistro, to je takový to bistro, jak vím, kde, nedávno tam prošlo jsou. Hroznou aférou, že udělali ty pravidla, jak se tam mají chovat děti. A byli hrozně za to zostuzeni. Tak jsem tam teda cíleně jako šla je podpořit. A přesně kolem zase takhle jako prošla ta další teda banda těch našich třicítkářů. A já už jsem tam několikrát se na ně byla podívat a já jsem teda chodila po chodníku s tím jako opačným transparentem. A už mi to jako, jak jsem tam byla několikrát, už jsem to viděla třeba po desátý projít, tak mě to vlastně už jenom pobavilo, protože mě přišlo, že je čím dál míň. No došly prachy, ono na začátku jich bylo třeba 10, jo, pak se to zvedlo na nějakých 80, teď jich včera prošlo kolem, nevím, třeba 30. Ještě bych možná opravila, že to není úplně jako mladická nerozvážnost, oni tam chodí dost jako starší lidi. A pokud to platí z Německa, a co jsem možná slyšel, že mají jen kolik set euro jako za každou tuhletu akci tak jednotlivci, tak já bych se nedivil, jestli chodit na kompars prostě za 3 000 korun na celý den, anebo za 300 euro dělat bordel po Praze. To jako nevím, jestli jsou za to placení, ale i kdyby byli, já už jsem se včera říkala, možná jako lepší je tak i tam vlastně nechat chodit, protože oni jak se zmenšují, a teď já už jsem si všimla, schválně jsem pozorovala včera ty lidi kolem, jak na to reagují. A oni už nedělají nic jiného, než jenom všichni kroutí na sraně hlavou. Ale všichni, mně přišlo, že i ty hipstři, co tam jedou na té jako růžové šérovací koloběžce, tak už jenom je, že už zase tyhle blbci jako mě tady zabrzdějí. Mě na tom taky vlastně hrozně vytáčí to, že tihleti lidé, co demonstrují, tihleti aktivisté, tak že to jsou prostě, my jim rádi s taťkou říkáme, takzvaný sluníčkáři, který nejspíš v životě neviděli reálnou práci a neumí nic jiného, než jenom křičet, nadávat a něco určovat, někde něco diktovat, ale to jsou prostě lidi, kteří reálně neumějí nic a ideálně čekat s nataženou rukou, aby jim takhle padaly peníze do kapsy, ale to jsou prostě lidi, kteří akorát brzděj. No a teď je ale druhá věc, jako jak byste to teda řešili, protože bohužel to vypadá, že se to tady s náma ještě chvilku zdrží. Protože u nás to možná jde dolů, ty počet, ale ve světě to jako jde nahoru. Já bych je rozehnal vodníma dělama a mlátil je po hlavě. Stejně tak, jako to bylo v 88. roce na Václaváku a tam ty lidi chtěli něco úplně jiného. Tohle to jsou prostě opravdu lidi, kteří by si to zasloužili, aby si uvědomili, jak to je. Mm-hmm. A divím se vůbec, že někdo z těch řidičů, jako který jsou bezprostředně zasažený touhletou, řeknu, své vůlí, že to už dávno takhle neřešili, že jim nevylili kýbl nějaký močky na hlavu. No to moc nejde, něco, protože no. Já teda, když aspoň oni v Čechách, tady v tom Asehágu a podobně, nebo když šlo o takový ty přilepený Alžbětka k silnici, tak jasně tam, než přijela policie, tak to nějakou chvíli bylo. Tam se, myslím, i snažili jako násilím nějak, ale ono, prostě se bojíte odtrhnout jako od silnice holku, aby tam nezůstalo přilepený zadek, že jo, ale, nebo holku, to Alžbětko, ale. Ale v těch Čechách, kde jsem byla, tak tam fakt jako jde jeden, dva, nevím, 30 policajtů kolem nich. Jo, tam by museli první ti řidiči přijat ty policajty. Z toho, aby pomáhali, vůbec, tak je chránějí. Což je taky vůbec hrozný, že jako oni vyžerou tolik těch našich záchranných složek na tu ochranu. Tohleto. Ale já teda, jako ty se ptáš, jak bychom to řešili, ne, já bych to ani řešit nemusela, protože já bych to v životě nepovolila. Já vůbec nechápu, přesně, jak prostě může magistrát toto povolit a podle mě by měly být na seznamu teroristky. Ale je jméno toho demokracie a oni chtějí demonstrovat. To znamená, jo, tak ty tak chceš mi říct, že když já půjdu demonstrovat proti manželství pro všechny a teď půjdu na magistrát a řeknu, že chci demonstrovat proti manželství pro všechny tak, že budu 3x týdně chodit po silnici a blokovat dopravu, že mi to povolí? Můžeme zkusit. To já nevím, zavoláme Hřiby. Já bych tam teda ještě dal jeden rozměr, protože ono se fakt kolikrát jedná, žel, o lidi mojí generace a tam je i kolikrát problém v rodičích, protože vlastně rodiče nějak ty děti vychovávají a já kolikrát, co jsem viděl, i jak už u nějakých svých vrstevníků třeba ze školy a nebo i naopak u mladších dětí, to, co si ty děti k rodičům dovolí a ty rodiče je nechají,
vlastně jak jsou na ně drzí a ty rodiče vlastně nijak nezasáhnou. Třeba, protože já jsem zastáncem toho, že když se vychovává dítě, tak prostě mají probíhat i takový ty zdravý fyzický tresty. Já jsem prostě byl řezaný jako ne páskem, ale prostě občas taky. Občas jsem dostal, jo. Ale abych prostě, byl nevychovaný, kdyby mě máma neřezala. Ale ty klasické výprasky, tak jsem je dostával fakt často. A já jsem za to dneska rád a i jsem tomu tátovi žil za to poděkovat, protože myslím si, že to není o tom, že ty děti někdo mlátí, ale je to jenom o tom, že ty děti dostanou hranice. A jsou nějak nasměrovaný, ale dneska, když vidím výchovu, tak dneska je to strašně volná výchova a ty děti nemají směr, nevědí, kde jsou hranice a nevědí, co se s nima děje. A pak jsou takový hrozně uvolněný, no a jde to do kopru. No prvníma oběťma těch svých nevychovaných ratolestí je ta nejbližší rodina, co si budeme povídat. Proto tyhle ty jako lidi, když dospějou, tak první začnou trápit a terorizovat ty nejbližší rodinný příslušníky, ale to jsme jinde. Já říkám, v tomhle případě jako s těma lidma neznat slitování, více radikalismu jako ze strany těch bezpečnostních složek, okamžitě to řešit. A znovu se obracím i na diváky, pakliže někdo jste viděl ten papír, jako kterým byli schválený ty třicítkáři, mě by opravdu zajímalo to jméno, kdo je pod tím podepsaný, protože bych rovnou pověřil svého právního zástupce, aby toho člověka zažaloval, prostě určitě se tam nějaký paragraf najde. Už není možný, aby prostě tohle to volně procházelo. To je zajímavá výzva. Ne, to tak je. Takže jestli to někdo viděl, tak můžete Richardovi poslat. Jo, pošlete mi kopii, určitě jeden, to někdo musel vidět. Jeden se chtěl, to zkoušel na Stardance, já teď nevím, z jaké země to bylo na Stardance. No a tam to režie vyřešila zhruba takto. Pardon. Dokonalý. To je bomba. Jo, tak bomba, možná jako bomba. Já to pustím pro diváky ještě jednou, aby si to vychutnali. To by zlepšilo. Já. Skvělý, i mě. Tak je otázka, jestli tohle je to řešení nebo ne. Tak to jsem viděl podobný video, že takhle stála nějaká aktivistka, nebo aktivista, bylo to ve tmě, neviděl jsem to, v koloně aut, ty auta tam stály, troubily, byla tma, no a někdo ze zadních řad to už nevydržel a takhle jsem jenom viděl, jak do toho záběru přilít ten kužel. A ten aktivista se tam jenom skácel. Tak přátelé, já teď půjdu na vaše dotazy, máme jich tu spoustu, zatím král četuje odvážný statik, takže poputuje platinum možná k vám. Pro projekce hostě radice, nám posílá 200 korun na chlebíčky, děkujeme. Vy si dejte, by the way, nikdo tady... Já nechci být začuněný a být pro srandu půlce národa. My jsme se bavili, že když si dáš chlebíček, tak to sako to prostě koupí. No tak já si myslím, že dáma má přednost. Že tak... Já si nedám, děkuju. Já by nauzobává hroznové víno. Ano, vy to nevidíte, tak. A tam už Amos, tam ten se začal, tomu začaly té cliny, jak viděl, že to na něj zbyde, tak... Ale tak to víno by mě lákalo, tak jestli bych mohl poprosit. Ty jsi říkal, že až zvedneš chlebiček, tak z něho vyskočí Filip, tak já jsem... No proto ho zvedat nebudu, takže beru si to hroznové víno. Richard Drzda se ptá a jeho originální dotazy, měl by být jednovrstvý toaleťák ústavně zakázán? Já bych se nedivil, kdyby to prosím tě jednou takhle bylo, protože mi už připadá, že máme zákony s prominutím na každý hovno. Takže proč by nebyl na jednovrstvej toaleťák? Já se teda přiznám, že já sice nejsem milionář ani miliardář, ale zásadně si kupuju třívrstvý toaleťák. No jasně. Jo, takhle, ty jsi takhle na vysoké noze, jo? Ano. K tomu já se hlásím taky. Jo, takže neměl, aspoň ale... Aspoň v něčem jsme si rovní. Já mám záchod, já mám... Tohle svinstvo nebudete. Tak. A já mám záchod, který mi umeje zaďocha. No to už jsme taky jako implementovali do domácnosti. No. A je to super. Já tam mám thajské dítě. A to je... V tom záchodě? Ne, to potom dělá taky to. Jo, takhle. Já jsem lidský člověk, takže... Odvážný statik, mám dotaz na zkušeného životem pana Chlada. Jaká je šance na změnu režimu? Zvětšuje se tady i ve světě cenzura, omezování svobody, viz auta, jedna pravda a tlak na omezování hotovosti. Mám obavy. Já bych to možná pak dal na vás všechny. Změna režimu, no jako takhle, ale to je otázka, protože my tady máme demokracii.
Minimálně na papíře se to tak jmenuje. No. Takže tam je otázka, kam změnit ten režim. Já vám jenom řeknu jedno. Buďte rád, že jsme v Čechách. Protože tady jsme ještě tím, jak jsme postsocialistická země, tak máme pořád ještě větší jako svobodu všemožných projevů, než je dneska na západě. Na druhou stranu, nenechme se tím ukolébat. A jsem přesvědčený o tom, že určitě naše vláda nebude ta, která bude zastávat v podstatě jakoukoliv svobodu. A naopak pod těma doktrínama a vlivama, ať už Evropy nebo Spojených států, tak bohužel podlehne dřív nebo později z tomu tlaku, který půjde k nám k tomu z toho západu. A obávám se toho, že postupně o ty svobody, pokud o ně opravdu nebudeme bojovat, přijdeme. Obrovský průser je, že v tuhle tu chvíli tady není jediná politická strana, kterou já bych volil. Pro mě je strašný zklamání ODS, neuvěřitelný, protože já jsem se tak těšil, až prostě vyhrajou volby, jako co se tady že v dobrým jako bude dít. Vláda, ne, konečně. Že bude na to všechno připravená, bude se něco dít po covidu, vlastně tady bylo mraky příležitostí. Já to ani nechci komentovat, mně připadá, že vládu žádnou nemáme, protože zaplať pánbu není vidět a ani to její konání není v podstatě cítit až do momentu teda teďka, než nám začínají sahat do daní a jako nikdy nezačínají u sebe. Jo, já první teda, pokud mám jít někomu v něčem příkladem a začít mu teda zvyšovat daňové zatížení, tak začnu obrovským způsobem redukovat státní aparát, který neuvěřitelně nabobtnal za posledních 10 let, přes to, co se děje v digitalizaci, propojení síťovým, tam to vůbec nechápu, ale to jsem se zase dostal jinak. To, jinam. To znamená, važte si té svobody a pokusme se, prosím vás, uhájit aspoň tu svobodu, co máme teďka, a nenechat si diktovat slepě to, co nám sem secpe z Evropské unie a v podstatě formou mainstreamu. A to bude jenom na nás, nikdo to za nás neudělá. Co vy tady, jak byste změnili režim a kam? Já se, myslím si, že ještě někdo nic lepšího než demokracii nevymyslel, ač teda o naší demokracii mám velkých pochyb, ale to bych úplně jako nerozváděla. Protože, no vlastně můžeme to rozvádět, protože ty třicítkáři, že jo, to je přesný příklad, že tady ta demokracie nefunguje, protože demokracie má fungovat tak, že nějaká teda většina o něčem rozhodne, ale tady nás terorizují partičky lidí, kterých je 30 a ta většina vlastně mlčí, to jsou zase spojený nádoby s tou svobodou, autocenzurou, o které tam píše pán Statik, nebo jak se jmenuje. A ano, odvážný, odvážný statek dokonce, který píše, že se lidi bojí už jako vyjádřovat, že se vlastně ubírá na té svobodě. No a já si pořád myslím, že opravdu ta jako většina třeba, já nevím, nedokážu si tipnout jako 70-80% mlčících, který si myslí dost něco podobného, co my, a těch 20%, který my vidíme na Twitteru a který bohužel pochodují institucemi, akademii, médií a tak podobně, a média je adorují, tak jdou slyšet a to je jako bohužel nebezpečný, protože mě se v životě vyplatilo sledovat trend. Ne to, co se děje teď, ne úplně přemýšlet do budoucna, ne úplně přemýšlet nad minulostí, ale sledovat trend, co má vzestupnou anebo naopak klesající tendenci. A teď přesně, jak Richard zmiňoval, když se podíváme na to upírání svobod, ať začneme, já nevím, protikuřáckým zákonem, pak můžeme pokračovat dál až do dnešní doby, kdy nám je přesně zakazovány, kdy nám jsou zakazovány spalovací motory, kdy už tady určitý části městské Prahy přemýšlí nad tím, že nebudou teda prodávat alkohol, bary po 10 hodinách a tak podobně. Tak to se přesně dostáváme, pokud sledujeme ten trend do toho, že za 2 roky už prostě tady ty svobody nemáme a určitě nežijeme podle mě v demokratickém, nebo bychom nežili v demokratickém režimu. Radíme. Tak já to možná pak už jenom krátce doplním, protože se naprosto opět naprosto stotožňuji. A ono pak ještě, aby tato země mohla prosperovat a ano, nutno si uhájit to, co, o čem tady mluvíme, a ještě aby tato země mohla prosperovat, tak je potřeba, aby stát spolupracoval se soukromým sektorem, což se prostě v Česku vůbec neděje. To se odstřihlo úplně, myslím, že od roku 2010 se to úplně odstřihlo. Ano, protože aby se tu reálně mohly věci rozvíjet a někam posouvat, tak vlastně stát potřebuje spolupracovat s lidmi, kteří jsou na něco zaměřený, jsou na to vyškolení, potřebuje spolupracovat s experty a profesionály, a pokud k této spolupráci dojde, tak vlastně pak se reálně tato země může někam posouvat. Ale počkej, ale co myslíte tím, že jako ne, jak to teda funguje?
Já ti to řeknu z vlastní zkušenosti. Když se začal řešit loterijní zákon, jakmile nastoupil Andrej Babiš vlastně do první vlády, analogie vlastně i na ty bary třeba a podobně, tak on pro něj nejhorší jakoby zlovůle byla, že by měl komunikovat s profesníma sdruženíma nebo s hospodářskou komorou. On komunikoval loterijní zákon s aktivistama, který byli zaměřený a priori prostě proti hazardu. To znamená, vznikl z toho takovej paskvil, který funguje horko těžko do dneška. Řeknu segment trhu zábavy, který nějakým způsobem vydělával docela slušný peníze, především pro státní rozpočet, tak úplně rozvrátil. Část vlastně hazardu podstatná se přesunula do šedý a černý prostě ekonomiky, druhá část na internet a tím, že říkám, to dělali aktivisti, tak to logicky jinak nemohlo dopadnout. To samé jsou v podstatě, řeknu dneska, vyhlášky o dopravě na místních komunikacích. Tam místo, aby byly připomínkovými místama, řeknu jenom a jenom profesní sdružení, ať to jsou sdružení řidičů, autoklubů, já nevím, inženýrů, stavebních a toho, tak je tam, nechci teďka úplně tady si to cucat z prstu, ale určitě v tom seznamu těch připomínkových míst najdeš strašnou spoustu ekologických spolků z rozpočtovek, aktivistických spolků. Přeci tyhle ty lidi nemůžou být nikdy přínosem pro to, aby v podstatě fungovala jakákoliv doprava. A jak říkám, já vidím ten trend jednoznačně víceméně nástupem vlády Andreje Babiše. Přestala jakákoliv komunikace vládních a já nevím, jakýchkoliv institucí, ministerstev, ale i poslanců s feedbackem, který by měli mít ať už od profesních sdružení, anebo od jednotlivých, řeknu, velkých reprezentantů určitýho segmentu trhu, který chce ten zákonodárce ovlivnit. Bez toho to nejde. Tyhle ty dva prostě póly musí spolu komunikovat. Dneska je ta situace taková, že řeknu vláda, parlament, senát, senát ještě jsou ty lidi vcelku rozumní, musím říct, ale parlament a vláda a hlavně úřady mají pocit, že mají v podstatě jakýsi razítko a patent na rozum a že to nemusí vůbec s nikým konzultovat. A to se momentálně děje už v poslední desetiletí a podle toho taky ty zákony a ty předpisy vypadají. Je to horší, horší a ještě horší, dělají se na to horší, ještě horší novely a to podnikatelské prostředí i vůbec prostředí pro běžného občana, který má fungovat a nějak žít, kdyby se měl tím vším opravdu řídit a nějak to třeba, tak se zblázní. A já to přirovnávám zase, se vrátím k těm autům, já to přirovnávám k dopravě na silnici. Když jsem před 10 rokama jel prostě po Strakonický ze Všenor do Prahy, tak jsem jel po dvouproudé silnici, nebyly tam žádný šílený retardery, nějaký omezení a to auto mohlo jet samo rovně, maximálně jsem popojížděl v koloně. Teď, když jedu prostě přes Smíchov, mně to tam připadá jak překážková dráha. Jo, tak nepřehledný jsem, kdyby si poslal Američana jako jezdit po Praze. Ten se i zblázní, ten bude jezdit jenom taxíkem nebo chodit pěšky. Všade jsou cyklopruhy nesmyslný, nesmyslně končící. Já na tom cyklopruhu jsem skoro v životě nikoho neviděl a to jezdím tím autem jenom denně. Tohle jsou prostě věci zase, které jako mě opravdu rozum nebere a nedovedu si představit, jak teda z tohohle toho se vybruslí, protože jsou to zase utracené prostředky z Evropské unie, teď je tam jakási udržitelnost a teď nevím, kdo to bude vůbec schopný, jaká síla, kdy vrátit kam zpátky k nějakému normálu. Jo. Takže... Takhle, já to posunu. Jakou máte třeba zkušenost s úřadama, když tam chodíte něco vyřizovat? Já jsem měl nedávno jít něco vyřizovat na úřad, tak jsem si radši nechal vykloubit rameno. Vůbec se ti nedivím. Moje osobní zkušenost je příjemnější nechat si vykloubit rameno, než jít něco vyřizovat na úřady. Gabčo, ty jako barmanka nebo majitelka baru, tak jako musíš mít spoustu veselých historek, ne? Ze státní. Hele, to je právě přesně to, co říkal Richard, já už to většinou jako často dopředu vzdám, takže to vlastně já už to podnikání dřív. Já jsem vyrostla v rodině, po hostinské rodině, kde táta měl jako bistro už od mýho dětství a já jsem si musela vydělat na každou žvíkačku, takže jsem tam jako lítala s pivem už třeba v 5 letech. A tenkrát
bylo být podnikatel takovýho něco jako lukrativnějšího. Všichni jsme chtěli být podnikatelem, bylo to takový jako... Ten člověk potřeboval trošičku odvahy, aby do toho šel, ale dneska ten člověk musí být fakt blbej, aby do toho šel, když to jako jednoduše řeknu. A já dneska, když se opravdu bavím jako s mýma mladýma kamarádama a říkám, ty jsi opravdu dobrý v tomhle, proč v tom nepodnikáš? On říká, jsi blázen, jako proč bych to dělal? Teď ty sama překonáváš všechny ty překážky a vyprávíš mi tady, jak se jako nedají překonat. A proč bych já do toho šel, že jo? Když můžu v korporátu se tam někde jako mít klid. Jenom vlastně o ten klid jde. A já jsem ze začátku, když jsem měla bar, tak člověk je vždycky ze všeho zpočátku takový jako nadšenej a překonává ty překážky s nás. Opravdu mi to přišlo, jako úplně se vidím, jako ten běžec, co jako skáče přes ty vysoké překážky a každou, kterou přeskočí, tak ho jako hrozně uspokojí. A dneska už to vlastně ani nedělám a to je hrozný, protože to podnikání pak začne stagnovat, že jo. Já už vlastně dneska, když chci třeba vyřídit zahrádku, protože na to mám tam možnost, mám tam relativně velký chodník, tak a teď se podívám na ty všechny formuláře, co musím vyplnit a že vlastně budu muset ještě udělat, já nevím, rekoloudaci, protože jsem vevnitř přidala jednu židli k sezení, ale pro zahrádku oni potřebují vědět i počet židlí uvnitř, jo, tak jako nesmyslné věci. Tak vždycky jako nad tím takhle sedíme doma, po 5 dnech, co to teda jako studujeme, obvoláme úplně všechny úřady, kde většinou jako jeden nám neřekne, co dělá druhý, takže většinou zavolám někomu, kdo už se tím teda prošel a ten mi řekne, no jako dobrý, ale pak nám dali pokutu, protože tady tohle, tak já většinou vlastně už to vzdám. Bohužel už jsem jako, asi to je jako i věkem, že už nejsem tak, už mě to nebaví, ty překážky pořád jako přeskakovat. A to je fakt šílený a já opravdu, jako kdybych byla politik, tak bych byla pro zjednodušení tady těch pravidel, protože jde o živý město. A já teda i z toho svého jako konzervativního pohledu, jako zvelebování svého okolí, to je to nejvíc, co můžeme prostě udělat. Ale my ho už vlastně nemáme ani jako chuť a motivaci zvelebovat, protože to stojí peníze, čas, práce. My tu chuť třeba. No, Radíme, jakou ty máš zkušenost s úřadama? Jednaj s tebou lépe? Tak takhle, já tam přímo nechodím na ty úřady. Šťastný to člověk. Na to tam máme, řekněme, lidi s výrazně pevnějšími nervy, byť si já myslím, že mám nervy dost pevný. Můžu si je někdy půjčit, prosím? Tak pokud přijdu na způsob, jak je odmontovat, tak třeba někdy. No, samozřejmě, když to ještě vezmu trošku ze široka, tak tady je, v Česku je problém, že stát mnohem raději naslouchá veřejnosti než expertům. Jako není na tom nic špatného naslouchat veřejnosti, ale prostě jsou sféry, kde je potřeba naslouchat těm vyškoleným. A hlavně z praxe, že jo? Samozřejmě. No a třeba od nás ze stránky z developmentu, tak abyste tady vůbec postavili nějakou budovu, to je nadlidský úkol, ať už je to administrativní, kancelářská nebo bytový objekt, tak jenom získat, provést změnu územního plánu, anebo pak už získat stavební povolení, to trvá roky. A stojí to strašný peníze. Přesně tak. No a... No, přemýšlím, co bych řekl jako první, jo. Ale je fakt škoda, jak jsme jako Češi zabrzdění a rád bych ještě použil hlášku svého taťky, že Češi jsou mistři světa v tom, jak trestat sami sebe. A protože ono je opravdu veliká škoda, jak nedochází k té spolupráci, protože My když stavíme Brumlovku, tak vlastně nestavíme jenom ty takzvané betony, ale vlastně tím, že jsme i dlouhodobý investor, tak vlastně jde nám i o ten veřejný prostor. Takže vlastně ve městech potřebujeme části, které jsou plné života, které jsou plné veškerých služeb a jsou dobře dopravně dostupné. A myslím si, že Praha by v každé městské části potřebovala nějaké centrum. Ono dneska, když probudíte se ráno a lidé z jižňáku prostě nasednou do metra, do autobusu, do automobilu a teď jedou na druhý konec Prahy, tak proběhne dopravní kolaps. A myslím si, že z Prahy tak nějaké to centrum nebo nějaká ta centra, tak to má docela dobře zvládnutý Praha 4, Praha 6, Praha 5 možná, a
Myslím si, že třeba mně se strašně líbily myšlenky mých kolegů u nás ve firmě, že je dobrý dělat město takzvaných krátkých vzdáleností. Zkrátka všude vytvořit nějaké centrum, aby se lidi nerozutíkali na druhý konec toho města, ale vždycky tam, kde žijí, tak aby tam ideálně třeba pracovali, měli tam vlastně na dosah třeba pro své děti školy, služby, veškeré obchody. A takové město je potřeba rozvíjet, jenže ono zkuste to dneska vysvětlovat, ať už na úřadech, nebo těm, kteří vedou tuto zemi. Samozřejmě z naší strany probíhá intenzivní komunikace právě jak z politiky, tak z úřady. A ano, i v těchto místech se objevují osvícení lidé, ale samozřejmě pořád je to běh na dlouhou trať a myslím si, že i společnost jako taková tak není edukovaná. Proto jsme i rozběhli aktivity, případně si podívejte na internet, jsme rozběhli aktivitu Republika bohatší, kde vlastně popisujeme, kde jenom rozvoj pomocí staveb vlastně rozbíhá ekonomiku. A myslím si, že to jsou velmi zajímavé věci, které třeba veliká část populace nebo veliká část občanů v Česku vůbec neví. Takže myslím si, je potřeba nutno edukovat a zahájit spolupráci. Mm-hmm. Já budu pokračovat v dotazech. Daniel za 50 korun se ptá, a proč se, to je ještě zpět k tématu, a proč se nerozšíří víc CNG? Za mě je to fajn. Kapče, proč se nerozšíří víc CNG? Nevím. Jako s propanem a CNG asi je v tuhle tu chvíli nejméně problémů a myslím si, že je to zrovna jako cesta, která může být, ale jsme u toho, odkud pochází zemní plyn, to je teďka od hlavního nepřítele číslo jedna, to je Rusko. To znamená, to je jediný důvod, proč se CNG asi v tenhle ten moment nebude rozšiřovat. Osobně si myslím, že ta politika jako nastavit jako řeknu západní Evropu bez Ruska, to je hloupost non plus ultra, to prostě nejde. Jestli se tady 50 let buduje infrastruktura, která je závislá na určitým důležitým zdroji, který je z větší části exportovaný z toho Ruska, tak to nemůžeme ani za 5, ani za 10 let předělat, ani ničím nahradit. To znamená, CNGčko je ideální, ale říkám znova, původ je prostě z toho špatného ruského prostě státu, anebo z té země, která za to teda nemůže. Já teda položím další dotaz, protože jich tady máme hodně a přátelé, je to tak, že dokud je nezodpovíme, tak nejdeme domů, jo? To upozorňuju. Já jsem si takhle počítal. Už jsme tady měli i 4,5 hodinové takové streamy. Jo, tak doufám, že jste plní energie, já to budu ukrajovat. Mě kolegové zítra zabijou v práci, budu. Ne, takhle dlouhý to dneska nebude, já to budu. Richard Drzda a jeho zajímavé originální otázky. Samý Richardové se ptají, to připadá, jak kdyby to byl můj klon. Je to možný, Richarde, pošlete nám fotku. Bylo vám někdy nabídnuto být součástí nějakého elitního uzavřeného spolku? Jak takový nábor vypadá? Je problém odmítnout? Zednáři, maltéští rytíři, Gabčo. No mě bylo, já vím, že ode mě bys to nečekal, ale bylo, protože já jsem se dřív pohybovala v hodně jako vyšší společnosti, když jsem do ní nepatřila třeba majetkem, tak protože jsem pracovala na velice významné jako pozici, jako ředitelka vzdělávání v jedné významné firmě, tak jsem se dostala do různých takových těch jako specifických dámských klubů, který některý byly utajený a bylo mi nabídnuto, to abych tady se... To existuje. Ano, dokonce myslím, že existují některý pořád. Já už se jich teda neúčastním, protože mě tenkrát bylo přes 20 a hrozně rychle jsem si vybudovala kariéru a byla jsem taková ta jako... Pražečka se zvednutým nosánkem, jo? Protože jsem přišla z vesnice, taková ta holka od hnoje, která jako přišla z vesnice a nikdy vlastně nepila šampaňský se zlatem a najednou jí bylo nabídnuto jít mezi tu společnost, kde se to dělalo. A já jsem v tom nevyrostla jako ty, takže pro mě to bylo něco novýho. Ač teda rodiče byli velmi bohatí a chvilkama chudí, byli podnikatele, takže to bylo takový náročný. A já si pamatuju doteďka, jak jsem v tom klubu v té utajené společnosti byla. Bylo nás tam opravdu pár, asi vybraných 12 lidí. Já jsem byla taková jako chovanka jedné z těch dám, ví, možná budete znát, nebudu jmenovat. A já vám to pak, když to řeknu.
To připadá jako erotický salon, jestli to tam nespadne. Naštěstí nakonec ne, ale já jsem si vlastně uvědomila, že my jsme tam tak jako přišli a teď jsme všichni dostali tu skleničku toho sektu s tím zlatem a teď je opět, to je geniální, já mám jako sekt se zlatem a pak jsme dostali nějaký chlebíčky se zlatem nebo něco takového a pak nám tam teda byl nabídnut nějaký obraz, že nám nějaký umělec namaluje nějaký obraz, který jako pozlatí našeho portrétu za šílený jako miliony, já už se nepamatuju. A já jsem pak vlastně jako zpětně, když to pro mě se to hrozně líbilo, jo, ne, že ne, jako neříkám, že na tom je něco špatně, ale zpětně, když si na to vzpomenu, tak mi to přijde spíš směšný, protože já jsem do té společnosti opravdu nepatřila, nic z toho jsem si nemohla dovolit a přijde mi vlastně směšný, jak jsem to považovala za něco jako za vrchol mé kariéry, když to tak vezmu. Já jsem takovýhle nabídky byl, i jsem se něčeho zúčastnil a pochopil jsem, že jsem tam právě ta ryba a ten platič, který vlastně ten klub má nějak jenom podporovat jako něčí podnikatelský záměr, který na tom chce zbohatnout, plus teda si tam přes lobbying jako dostat kontakty na určitý lidi, který on potřeboval, takže to byl čistě prospěchářský, řeknu, podnikatelský záměr a vůbec jsem se k tomu zlákat nenechal. Ale jinak jako to, co tady říkal Petr, tak žádný zednářský lože a takovýhle věci. My máme klub, prostě, který známe tady s Radimem, s Filipem a prostě jsme víceméně kamarádi, ale není to, že bychom tam pekli nějaký vize a šílenosti prostě, a konspirovali. Přesně, ono je prostě nejlepší si prostě sám nebo sami založit nějaký místo, kde nám je dobře a je to primárně hlavně o tom přátelství a prostě o společných tématech, které nás spojují. Takže jsi založil vlastní tajné bratrstvo. Tak to jsme si založili tady my. Tak... My jsme s Filipem Turkem u mě na lodi jako po dvoudenním nebo třídenním flámu vymysleli Chlaturkistán. Jo, to je opravdu povedený. To už se prolídá asi 10 let sítěma, dokonce se mi někteří sledující jako ptali, kde to je jako prostě na mapě a to tak to jsme vypukli jako úrodský smích. Nicméně v tom Chlaturkistánu jsme si vytvořili určitý prostředí, už i základy ústavy a to a bereme to jako velkou recesi, něco jako ve formě česká soda, ale to sem asi nepatří. Ale možná by nám v Chlaturkistánu bylo dobře. Já teda ještě jako k těm klubům a nevím společenstvím, nebo nevím, jak tomu říct, já si myslím, že on to vlastně jako zmínil trochu Radim, já si myslím, že ono je jako dobrý je mít mezi sousedama přesně, že to má být takový to, taková ta sousedská komunita, jako je hrozně důležitá a mě se teď proto to zmiňuji, mně se teď stalo moc hezkých zážitků po sobě, kdy já jsem v nějakém streamu asi s Filipem, předpokládám, to už se nepamatuju, řekla, jo, to bylo ve velikonočním streamu, řekla, že jsem pekla družební koláče a že jsem někde se totiž dočetla, že tradice jako říká, že družební koláče, který se pečou na Velikonoce, tak dřív byly, jak byly taky ty průvody jako po vesnici, tak ty paní je nosily jako na mísách a vlastně se seznamovali s těma sousedama, který ještě neznali, který tam třeba byli noví a tak podobně. No já, když jsem se přestěhovala do Prahy, tak mi to přišlo úplně jako skvělý nápad. Byla jsem na Žižkově, v Činžáku, kousek od Atria Flora a říkám, no tak já upeču družební koláče a obejdu jako ten barák. A teď jsem ťukala, že jo, na ty dveře, nikdo mě tam neznal, nikdo se nezdraví dneska tady v Praze, že jo. A teď všichni jako, já říkám, já vám nesu jako družební koláč, abychom se seznámili. A mě pomalu ty lidi fakt takhle zabouchávali jako dveře před nosem, že asi si myslí, že chci otrávit nebo něco, fakt jako neočekávali od tohoto dobrý. Ale já jsem to teda nevzdala, dělám to jako pravidelně. Aha. Teď už bydlím teda na Dolním Žižkově, ten asi jak je ten dělnický bývalý, tak je takový přátelštější. A samozřejmě už nechodím po všech sousedech, jo, to bych se upekla, ale teda, abych byla přesná, Filip mi vynadáš, to uvidí, pekla je maminka, já jsem je zdobila. Ale už chodím jenom za některýma sousedama, který vím, že to jako ocení. Ještě jim k tomu jsem takovou vytisknutou kartičku, co vlastně ta tradice znamená, jak se ten koláč peče a tak podobně. A díky tomu, že jsem to vyprávila, tak za mnou do baru přijeli lidi až z Ostravy, z Tábora, tak podobně, aby mi vyprávěli, že to nejenom na základě mýho příkladu, ale někteří už i předtím dělali taky. A že třeba pán tam teď přijel, to se ti Peťo bude líbit, z Ostravy, který bydlí v paneláku v Ostravě na takovém tom typickém sídlišti. A že má jako v baráku několik starých seniorů, kteří už prostě jsou i nemohoucí, nemůžou moc vycházet ven a tak podobně, že oni vždycky se sousedama mladýma klukama naběhnou, snesou je na těch vozíčkách dolů, na ten vnitřní jako dvoreček, co tam mají,
udělají grilovačku, nakoupí piva, birely pro ty babičky, aby se neopily, ty děti tam běhají mezi nima a že jako se snaží víc takhle komunitní život, aspoň v tom paneláku, kde se prostě lidi nezdraví, a co se mi strašně líbí. Dobře, že se nestydíš takhle dodržovat nějaké tradice, fuj table, styď se. Jerry se ptá za 100 korun, chtěl bych jen poděkovat panu Richardovi za skvělou akci Párky a káry. Ještě zdravím tu nejkrásnější ženu, děkuji. Já tady mám dlouhé vlasy, že jo? Párky a káry, děkuju na to, že to vznikla jako covidová recese, kdy jsme v podstatě underground udělali takovejhle sraz, tak se z toho stala už trochu jako monstrakce a už sám přemýšlím, že se z toho víceméně stáhnu, protože už to začíná dostávat nějaký obchodní model. Já jsem většinou, byť mi říkám, kolik mi je, tak jsem pořád ještě takový rebel a recesista, takže až zase vypukne nějaká epidemie, tak se nějakého takového výmyslu opět chopím. Pro Párky a klobásy třeba. No, ne, tak to vzniklo tím, že já jsem si právě na Porsche dal na cukráku párek a okolo jela nějaká parta enderáků na Orlík a ty se tam normálně křižovali, že przním jako jejich německou ikonu tím, že si dávám buřta na tom zadním křídle s kofolou. A mně se to hrozně líbilo, jak jsem to pak začal dělat se všema těma placatýma autama. Ale to německé auto se mi prznilo jako dobře a ty německý soudruzi, ta reakce mě opravdu uspokojila. Martin Šrahule, který je aktuálně králem chatu, takže tato platinová dobrota je možná na cestě k vám, se ptá za 500 korun dobrý večer, se vším, co tam říkáte, zcela souhlasím a je už nejvyšší čas začít jednat a měnit tuto šílenou dobu. Vážím si hostů a jejich práce, pozdravuji hosty, jak hosty, tak i pana moderátora kapslokem. Děkujeme. Děkujeme. My taky zdravíme a děkujeme. Jaromír Kašpár se ptá za 100 korun. Ahoj pánové, co vy a děti nelitujete, že jich nemáte víc? Respektive Radim junior ještě nelituje, ale co Radim senior nebo Richard? Zatím všichni miliardáři, co znám, tak litují. Přemýšlím, zda jít do 5+. Tak my s Radimem seniorem si myslím, že jsme poměrně plodný, teda, takže já mám děti 4 ze 2 vztahů, 2 a 2, vždycky je starší holka, mladší kluk a já už se na další dítě teda necítím a nechystám, protože asi za chvíli budu mít ty dětský projevy časem já, takže bude zapotřebí. Těšíš se už na to, jo? Já ti ani nevím. Trochu se toho děsím, ale já asi to bude muset přijít. No. Takže já myslím, že 4 děti stačí. Jo? To dopadne dobře. A Radine, ty máš kolik sourozenců? Já mám 5 sourozenců, jenže já jsem z prvního manželství jedináček, nebo teda takhle. Já jsem měl mít původně ještě staršího bratra, jenže ten žil jako miminko umřel, protože měl vážnou nemoc. Pak jsem přišel na svět já, no a naši se rozvedli, když mi bylo, tuším, necelých 7. A pak vlastně se taťka znovu oženil, no a nějak vlastně rozjel velkou to rozjel ve velkým a najednou z toho je 5 sourozenců, no, takže a kolikrát už jsem se taťky ptal, tati, doufám, že už si zabrzdil, protože přeci jen jako... toho musí hrozně potěšit. Přeci jen jako ta zodpovědnost v 60 za 5 dětí, to už je docela zajímavý. Budeš se starat ty, no, nejstarší brácha. No, tak samozřejmě už to na mě asi brzy připadne, ale takhle, já je mám všechny rád, mimochodem jsou to všichni kluci, jo. Takže jako žádná holka se jako... To je taky neskutečný. To třeba můj strejda, ta taťkův brácha, tak ten má 2 dcery. Ale jinak teda u nás je to silně jako linie prostě chlapů paserů, takže to se ten rod velmi rozšíří a rozšířil. No a kolik se chystáš mít děti ty? No tak jako ideálně, tak třeba kolem 3. 3 bych tak viděl ideálně, protože myslím si, že to je taková ta hranice, kdy se to dá ještě zvládnout. Ale tak myslím si, že zatím je na to brzo. Takže velkovýroba nebude. Velkovýroba, no tak tu započal můj taťka. Tak... Ale u pasérů to nikdy neví. Já bych teda raději zvolil limitovanou edici. Gabčo, ty máš ráda módu.
Tak já jsem si tady, i pro vás, pro všechny, tady vlastně tak dovolil spad úsměv. Malou inspiraci možná. Vyděsil. To je Česílko. Ty krásno. Look at the skirt situation. Let's put it on. Obviously going with my frog tie, my lily pad necklace, the yellow spiked choker, which I've been wearing every day, helps tie in the corset. Of course, I had to add my lettuce earrings with this look, but I also added my worm earrings to give it that froggy feel. Bringing this little prince as my purse. It's so cute. Finishing off with these red lenses just to tie in the lip. Here is the final froggy look. Co to je? UFO nějaký. This is way too epic. I have been waiting to do this look for so long. I'm going to go take a million photos. Okay, love you guys. Mm-hmm. Tak já jsem chtěl jenom, kdyby si zahrála na, jak se tomu říká, ta policie, módní policie. Jestli to třeba nebude inspirace na další díl Požních Turkovi třeba. Jsem dneska přemýšlela, jestli kolik byste tomu dali bodů? 10 z 10 nebo možná 11 z 10? No, to aspoň 100 z 10. Hele, další námět na další díl Požních Turkovi. My jsme udělali relativně nedávno díl o etiketě. Já jsem si pak vyslechla od spousty lidí, že jsem to neměla dělat, protože dneska přece žijeme v liberální společnosti a každý si může chodit oblíkaný, jak chce. Říkaj, jakože v liberální společnosti etiketa je jako špatná. No právě to mě jako zarazilo, že vlastně lidi si to jako převádí, že pokud já jako vůbec kážu něco o etiketě, takže už jako jsem teda ten zapšklej konzervativec a už nejsem jako dostatečně liberální a svobodomyslná. Pro mě já jsem se technickou, že etiketa je jako slušné chování fakticky. Já vím, ale jako já jsem řešila hodně oblečení, že? Já jsem se jim snažila teda jako vysvětlit, že ale přece vždycky bychom jako měli dávat někoho za příklad, stavět ho na piedestal, kdo teda je ten jako zářný příklad, což nebude tady ta slečna, že jo? A to, že se tady ta slečna obleče takhle, lidí to nikdo nezakazuje. No otázku, jestli si ji někdo vezme, to už je asi její problém. Radíme? Ale ještě teda... Já si myslím, že to je dobrý převlek na karneval, jo, ale... Ještě teda jako jedna věc, mě jako některý lidi nazvali jako snobem, že prý se chovám jako snob, protože dám na to, co mám na sobě. Tak já bych jako ráda řekla, že podle mě to teda není snobství, že si myslím, že je jako v pořádku dát na to, co mám na sobě. A to, že vůbec jsme se posunuli jako do té společnosti, kde to pro někoho je jako... rovnítko dbám na to, co si oblékám, tak rovnítko snob, to mi přijde úplně šílený. Ale na druhou stranu, když se jako rozhlídnu po ulici, tak já bych teda řekla, že jak my jsme tady dneska oblečeni, tak my budeme na té ulici vyčnívat, ne tady naprosto, ta slečna. Naprosto, to si pište. Já jsem se chtěl jenom zeptat, pánové, ještě inspirace na nějaké business jednání, co? Mě z toho nablití, takže já nevím, jestli je to jako prostředek na to, abych se pozvracel. Já jsem třeba upřímně rád, jak to máme my nastavené ve firmě, jo, protože taťka tehdy v 90. letech okoukal ten americký model, že se zkrátka do práce nosí kravata a tečka. Takže vlastně to, jak jsem já oblečený tady, to je náš denní dress code v práci. Dobře, pak si vlastně pár lidí tak nějak trošku vydupalo takzvaný free pátek, takže řekněme, že v pátek je tam takzvaný smart casual, takže to si tam někdo přijde v košili, v džínech, někdo vycházkové sako, je to vždycky jako různobarevný, ale... Já jsem zkrátka velikým zastáncem elegantní módy, protože si myslím, že hezky se obléct, že to opravdu krásně poukazuje na osobnost a rozhodně to není nějaké snobství. Naopak si myslím, že jako ano, občas se stane, že potkáte kravaťáka, který je strašně arrogantní a chová se jako debil s prominutím. To se prostě žel stává. Ale to je jenom, to jsou jenom nějací jednotlivci a naopak si myslím, že v rámci právě i té etikety, a tak když se člověk slušně chová, tak si myslím, že ten doplněk toho, že se ještě hezky obleče, tak myslím si, že je to naprosto správně a hlavně mě i třeba v dnešní době mrzí, že ať už se odehrává nějaká akce, nějaký event nebo nějaký večírek nebo či koncert,
že kolikrát lidi ten dress code ani nedodrží a vlastně pro mě to znamená, že je to jakýsi projev neúcty vůči tomu, vůči té akci. A dneska máte na nějakém večírku napsáno black tie, takže si prostě vezmete smoking, ne, jako někdo tam fakt regulérně přijde v džínech, v košili a ve vycházkovém saku a úplně na to kašle. To není o tom, že bych chtěl někomu něco předepisovat, ale myslím si, že je to i nějaká forma slušnosti se hezky obléct. Já třeba by ten pořadatel, tak bych je tam ani nepustila. Souhlas naprosto. Tak to je. To jsou odporné konzervativní názory. Ano. Já ještě tady máme závažnou věc. Malá mořská víla není bílá, proč dráždí barva kůže u pohádkové postavy? A tady já řeknu můj postoj. A teď vás všechny konečně, naseru. Konečně. Protože my jsme tady posledně kritizovali, kdy Netflix natočil Kleopatru, která prostě hraje černá herečka a tam mě to třeba jako vadilo, protože to je dokument. A dokument jako má zachycovat realitu. A tady manipulují realitu. A tady třeba je mně to úplně jedno, protože to je spoiler alert, malá mořská víla není reálná postava. Jo, sorry, děcka. Takže tady třeba mě osobně tohle jako nevadí. To je za mě vůle nějaké režisérky. A teď pojďte do mě. Jednoduše. To je strašně jednoduchý. Všichni my, malí, my co jsme byli malí holčičky, takže ne všichni, ale já, tady máme malou mořskou vílu spojenou s takovou tou disneyovskou zrzavou, krásnou malou mořskou vílou. A teď nás to štve jenom proto, že už jsme tak nasáklí tím progresivním světem a tak na něj naštvaný, že když ho někde vidíme, tak už to vlastně automaticky vypínáme. Já nevím, kdo si předplácíte Netflix nebo cokoliv takového, já jsem to jednu dobu dělala. Pak jsem s tím teda přestala, protože kde jsem zapla jakýkoliv seriál, tak tam se objevilo najednou jeden gay, jedna lesba, jeden trans, jeden černý, jeden Aziat. A bylo to tak jako okatý, že prostě to lidem vadí jen proto, že už to je všude a je to povinný. Já si nemyslím, že by nám to vadilo dřív. A když se podíváš právě na 90. léta, filmy, jaký vznikaly, a půjdeš třeba i k tomu feminismu, podívej se na Terminátora, kde ta hlavní hrdinka v té dvojce, že s tím Arniem, byla opravdu taková ta feministka hrdinka, největší, vyhrála tam všechno. Vadilo nám, Arnolda, vadilo nám to snad někomu? Nevadilo. Protože ale to nebylo na sílu. Já myslím, že tady jde jenom o to. Jo, souhlas. Richarde, ty ses tak zaklonil, že úplně... jako máš pravdu, že u té pohádky mi to nevadí. Vadí mi to, když se začínají ohejbat historické dokumenty, že královna Alžběta je, já nevím, jaký barvy pleti. Je divný, že tyhle ty trendy ještě nepronikly do porna, no, tak asi máte co dělat vy hlupáci, který o tom rozhodujete. Tam bych se na to zaměřil a udělal tam pořádek. Tak a tady ještě pustíme a pak půjdu zase k dotazům. Možná jste to už viděli, to ono tady. To obletělo celkem svět, ale někteří lidé mají různé koníčky, jako třeba tady tento muž, který během letu, přistání teda konkrétně, otevřel prostě dveře letadla. Tak asi upustil vítr a potřebovali větrat. No, pokud mám správné informace, nikdo neumřel, ale postupně tam začali omdlívat ti lidé blízko tomu, těm dveřím. Co byste jako dělali, kdybyste tam seděli? Trest smrti. Vyhodit ho normálně z těch dveří i s tím mobilem, na který si to ten kripl určitě točil. To je moje řešení. Tak já úplně pro trest smrti nejsem, se bojím tam jako té hranice zneužitelnosti. Jako co ale... tady je zneužitý, když ti otevře někdo v letadle dveře no, jako tady ne, tady a ne. Zabije 200 nebo 300 lidí, jako ale to je jasný, ten měl vyletět jako první ten chlap. Ale je to strašný prostě, jakýkoliv porušení pravidel, který ještě navíc ohrozí životy druhých. Na tom je nejlepší, že on to neudělal poprvé. Dokonce. On je tím známý, je to asi nějaký jeho koníček. Tak. Tak pak se vůbec divím, že ho někdo pustí na palubu letadla. Přesně jako, tak, zákaz lítání. To není normální, případě. Tobě zeberou řidičák a prostě to je jedno, já se... Tak samozřejmě nasraný mod, tak dobře. Samozřejmě, jako, samozřejmě tolik sice nejsem člověk, co by se šel někam prát, já vždycky se snažím nejprve vyřešit diplomatickou cestou a když to nejde po dobrým, tak pak už je nutno asi použít větší násilí, ale tady by prostě zasloužil jako několikrát do ciferníku, no, protože
Jako Richard to pojal ještě úplně jinak, samozřejmě. Já bych to asi schopnej nebyl. Tak když tě chtěl zabít, jako. No jasně. To není sranda, jako, no, aby souhlas, ti potom řekl, ale sorry, jako to byl dobrý for, ne? Byl prank, no, tak, to často takhle, říká, no. Tak jasný, bys mohl říct, jako jo, tak asi jo, tady prostě je to jasný, chtěl zabít tebe, vem si, že tam máš děti, chtěl zabít tvojí rodinu, ty vole. By letěl jak papír. Takhle, já říkám naprosto otevřeně, že koukám tady na video a já fakt nevím, jak bych v ten moment zareagoval. Já si tady můžu myslet, co chci, ale nevím, jak bych tam v ten moment zareagoval, třeba by se mi úplně zatemnilo a udělal bych něco, co bych třeba jako jinak neudělal, jo? Ale prostě neumím opravdu říct, co bych tam udělal v ten moment. OK, já přejdu k dotazům a pak už pomalu půjdem do finále. Jestli se nám tady nesvrhne dražba jako poslední, když jsme tady měli diktador, to nám to prodloužili, jsem říkal, že budeme končit a o 40 minut to natáhli. Já jsem s tím napůl počítal, takže. Tak, ale už půjdem pomalu. A měl jsem být na večírku Playboye a šla tam nakonec na nás kamarádku, jako jo, takže já jsem... Jsi měl být dneska na večírku, no, jasně, Playboye. Tam měla, být ne, nějaká ta paní od toho kolečka, nebo jak se jmenuje, takovej ten ženský pár, takže ta tam dneska měla premiéru a já jsem to propás tady kvůli. No tak to, ale to je podsta, že kvůli nám si propás večírek. No tak tohle si snad užíváš víc, ne? No, jasně, že jo, jako já ani nevím, co bych tam dělal. No, lidi, jestli chceš, já pak ale na závěr jsem můžu tady zatančit něco kolečka, to nevím, jestli tam je, ale... Tygří tanga mám vždy v ruce, takže kdybys měl to, tak můžeme se domluvit. Se vrátila Gábina. Jaromír Kašpar se ptá za 100 korun. Pánové, jaké bydlení preferujete? Radši beton, kostku, snow frame nebo nějakou prvorepublikovou klasiku? Co chytrá domácnost? Já mám oboje. Já jsem si v 90. postavil repliku secesní vily v obci, kde těch secesních vil jsou desítky. A dneska už to tam po těch 25 letech úplně splynulo s tím okolím. A v obráceně dům, teda, který jsem koupil na Tenerife, tak to je těžká moderná, krásná jako moderná. Nicméně ten interiér a ten vnitřní nábytek se víc blíží moderní k té klasice, protože pro mě hodně z těch moderních věcí jsou strašně nepohodlný. Ať to jsou různý plastový výlisky, plastový židle, a tak. Takže říkám, žiju v obojím. Jediný, co si nedovedu představit, protože jsem to zažil a zkoušel, je bydlet v bytě. Protože ten byt jako je na jednu stranu fajn, pokud hodně cestuješ, zavřeš za sebou dveře, ale já už zase se vracím k tomu tím, že jsem starším, tak jsem zažil dvě jednání na SVJčkách, to je pro mě katastrofa, prostě SVJčka je něco, co hodně to ve mně... divoký zážitek. No ne, ve mně to revokuje víceméně, jak funguje v podstatě stát a demokracie v tomhletom státě, protože se tam nikdy nedohodne nic, každý tam má jiný zájmy a protěžuje na úkor ostatních, takže SVJčko je pro mě neštěstí, ale chápu, že to asi nějak má být. A problém toho SVJčka začne v momentě, co jsem zažil právě na Floridě, kde jsem měl pronajatý byt v domě, který byl prostě z roku 96. V tu dobu to byl top barák, 42 pater, prostě na South Beach na Miami. A ten barák už začal dosluhovat asi o 15 nebo 20 let předčasnějc. A to bylo peklo, protože to SVJčko se na ničem nebylo schopný shodnout. Navíc teda vložili ty prostředky z toho SVJčka do investičního fondu tehdy Medoka nebo někoho, takže ty vyfičeli úplně dopryč. A ten dům měl být kompletně rekonstruovaný a teď tam po těch majitelech těch bytů vlastně začali chtít opravdu byt, který měl hodnotu řeknu $500,000, tak najednou chtěli příspěvky ve výši $150,000 na tu celkovou rekonstrukci a ty lidi, kteří si to v dobrý víře ten byt kupovali, že už tam dožijou a nebudou potřebovat žádný peníze, nebo žili i z nějakých řeknu fondů, prostředků, který jim vložili jejich manželé, který zemřeli nebo rodiny, tak na to najednou neměli. A dostali se do absolutního existenčního problému, řeknu třeba 5-10 let před smrtí. Takže za mě já byty z tohohle důvodu nemám rád. Byt bych byl radši možná i dneska doporučoval v nájmu, než abych ho měl v majetku, protože říkám, ten čas vás postupně doběhne, a nebo jít do prostě rodinného domku a mít svoji zahradu a svůj klid. Prostě. Mm-hmm. Takže to je můj názor na bydlení a říkám, mám oboje, secesní dům, secesní vilu i teda moderní vilu. Radíme? Tak samozřejmě
Já i celá moje rodina jsme vždycky více preferovali bydlení mimo Prahu v domě a vlastně i ten styl interiéru, jakým to je zařízení, tak vždycky to vlastně evokovalo takový ten staroanglický styl. A takže vlastně tohle nás vždycky přitahovalo. Vím, že i v 90. letech jsme měli prvorepublikový byt na Vinohradech. Já ho ještě pamatuju, já jsem tam vlastně vyrůstal do nějakých svých 10 nebo 11 let. A ten celý byt byl vedený právě do toho fakt kompletně staroanglického stylu. Ten krásný starožitný nábytek a to opravdu bylo úžasný. A vlastně já dneska preferuju úplně stejný styl. Samozřejmě teď samozřejmě taťka má i vlastně doslova na míru postavený mezonet nebo spíš penthouse na Brumlovce, který je zase do toho kompletně moderního minimalistického stylu. Vypadá to moc pěkně, já samozřejmě vždycky spíš budu preferovat takový ten maximalismus a takový ten trošku přeplácaný interiér, protože se v tom zkrátka cítím útulně a příjemně, než prostě místnost, která je celá vybílená a máte v tom jedno křeslo se stolečkem a tím to hasne. Takže je to vlastně takto a vlastně to bydlení primárně na venkově, tak to jsme vždycky preferovali. Mm-hmm. Don Denny se ptá, má to na dvě části ten dotaz. Dobrý večer, zdravím celé osazenstvo toho nejpodcastu ve střední Evropě. Děkujeme, je to pravda. Vyškolený. my je platíme, víš, co jsou zaplacení, co tam píšou. Pán se špoznul. Otázku bych měl na pana Chlada. Je jakákoliv možnost mít pana Chlada za mentora nebo pro pana Chlada pracovat? Jestli ano, jak bychom se mohli spojit? Rád bych se učil od zkušeného člověka, jako je právě on. S pozdravem, D. Mně připadá, že už bych si měl asi zařídit univerzitu, protože se přiznám, že takovejhle dotazů, to nepřeháním, dostávám minimálně jednou až dvakrát denně. Já prosím vás, mentor nejsem, ani si na něj nehraju a bojím se té odpovědnosti někoho k něčemu navádět nebo mentorovat, protože si nemyslím, že jsem na to úplně ideální člověk. Navíc moje děti to můžou potvrdit, já s žáky nemám trpělivost, já bych vás fackoval, pokud byste neposlouchal. Takže doporučuji všem na rovinu, poslechněte si moje podcasty, které jsme udělali s Ondřejem Chalupníkem, kde víceméně začal můj takovej ten YouTube život a vrátil jsem se z nastupujícího důchodu někam, kde jsem vůbec netušil dneska, že budu. Tam jsou jediný rady, které vám můžu dát, já je opakuju furt dokola, ono se na tom nic nezměnilo a víc vám v tom prosím vás nepomůžu. A pro mě pracovat je těžký, já tady půl roku z roku nejsem a pakliže tady ten půl rok jsem, tak dělám 12-14 hodin denně a to málo kdo vydrží. A samozřejmě bych vám nedával žádnou výplatu, protože byste mi sral, že mi stojíte furt za zadkem. Vy byste měl platit mě, takže tam se asi neshodneme. Ale to je zajímavý, protože já mám takový jako mikroprojekt, ono to je sranda, na mém Instagramu demotivační řečník si říkám, protože dneska jsou všichni motivační řečníci. Každý blbeček, on nic neudělal. Jasně. A motivuje a školí a to, tak mě, ale je fascinující, že spousta lidí, co naopak jako něco dokázali v životě, něco vybudovali, tak nemotivují, nementorují, prostě naopak říkají to, co ty. Já říkám pravdu, prostě jako buď to jí vstřebáte a stotožníte se s tím, anebo si jdete svojí cestou, to chápu. Já nechci, aby to vyznělo arrogantně, já si naopak vážím toho, že byste se mi odevzdal do rukou, ale nemyslím si, že to je úplně ten správný nápad. Jediný štěstí je, že jste chlap. Jako to. Jerry se ptá za 100 korun, chtěl bych se zeptat, jestli je adekvátní částka, která zůstává člověku v exekuci. To je druhý případ. Já problém musel řešit prací na černo, částka při práci na smlouvu nepokrývala ani 2/3 nájmu za 1+KK. Dluhy jsem splatil. Gabčo. No, já jsem v exekuci byla, takže to dokážu asi posoudit a je to problém. Je to problém, protože
když by člověk chtěl pracovat se systémem a nejít jakoby mimo systém, tak mu opravdu nezbyde jako na běžný živobytí a oni se ti exekutoři samozřejmě úplně jako moc nepovídají mezi sebou, ale že na člověka uvázaných víc exekucí, tak každý exekutor honí toho člověka s tím jediným výsledkem, dostat od něj co nejvíc prostě peněz logicky. A já jako asi nejsem dobrý rádce, jak přemýšlím, jako jestli dokážu radit, jak z exekuce ven, no jednoduše. Domluvit se všema na splátkách, které jsou reální, a hlavně komunikovat. To je úplně to nej, co může prostě člověk, co je v exekuci, udělat. A jestli existuje minimální částka, která musí člověku zůstat, to je hrozně individuální. To záleží, kde žiješ, jaký náklady máš a musíš je platit. Někdo má alimenty, který platit prostě musí. Každý se uživí z něčeho jiného. A já právě tím, jak jsem vyrostla v rodině, která byla jednu chvíli velmi bohatá, jednu chvíli velmi chudá, protože můj tatínek měl velkou obchod hraček a velice významný velkou obchod hraček v Čechách. A byl jedním z prvních, který třeba dováželi takový ty nezávadné hračky z Dánska, co se dávaly do mikrovlnky, tenkrát nádobíčko pro holčičky a podobný. Tak velice vystřelil, byl velmi bohatý, dá se říct, že jsme byli milionáři. A pak ho podrazil jeho kolega. A ze dne na den prostě jsme se, dá se říct, dostali na úplně, úplně druhou stranu. Takže já jsem si vyzkoušela tak nějak obojí a my jsme opravdu, nikdy se nestalo to, že bychom byli hladoví, protože rodiče to prostě vždycky nějak zajistili, ale třeba jsme někdy jedli i jenom jako chleba s máslem, který jsme se jednou za čas otopinkovali, abychom měli nějakou změnu, aby jsme pořád nejedli jenom chleba s máslem. Takže asi je to prostě o prioritách toho daného člověka. Pokud ten člověk potřebuje maso, protože bez něj nedokáže žít a nemá energii, no tak logicky potřebuje víc peněz, než mi na chleba s máslem. Hmm. Já jenom pro vás dva exekuce, to je takové, když vám zabaví majetek, jo, já vím, že... Já mám 300 zaměstnanců a z nich možná 50 určitě prochází nějakýma formama exekuce, takže... Naopak mě jako štve, že my řešíme za exekutory všechny ty srážky, tu administrativu a nemáme z toho ani korunu a těch lidí je mi hrozně líto a jsem přesvědčený o tom, že zase prvopočátek toho problému je ve škole, protože místo opravdu nějakých hloupostí, jako jsou nějaký genderový nesmysly a hovadiny, inkluze a podobně, tak by součástí minimálně 8. nebo 9. třídy měly být základy účetnictví, vůbec těm lidem vysvětlit problémy dluhových pastí. Ty mladí lidi to pochopí velice dobře, protože každý jsme střádali peníze do prasátka, vážili jsme si určitých peněz, věděli jsme, že si musíme doma ty peníze nějak zasloužit, pakliže jsme neměli úplně hloupý rodiče, který nám je rvali horem dolem, vždycky jsme za to museli dělat nějaké činnosti. Takže tam je ten problém, prostě proč se ta generace, jako řeknu, těch dětí z těch devadesátek dostává jako do těch exekučních problémů, protože samozřejmě všichni ty prodejci v momentě, kdy prostě byli donucený k tomu, že začali nabízet zboží na splátky, tak samozřejmě ten registr tam není, nikdo si nic neověřoval a samozřejmě ty exekutoři jsou dravci, to je prostě soukromá společnost, ty jsou závislí z toho, co vydělají a ty vás prostě stáhnou z kůže. Takže říkám, problém je prostě nedostat se vůbec to, co říká Gábina, do dluhu, pokud už to hrozí, tak jednoznačně komunikovat, protože pak to přeroste přes hlavu všem a spolehat na to, že budou nějaký milostný léta nebo že stát někoho jako oddluží, to si myslím, že nehrozí a že nestane. Prostě chce to určitou platební opravdu morálku a neutrácet víc, než na co si vyděláte. A půjčovat si peníze na dárky, na Vánoce a to jste na té cestě do mega pekla. Vy tam musíte skončit, pokud jste tak hloupí, že jdete touhletou cestou. Já víc to je, jako bys mi nabil na téma, vlastně, které možná bude poslední, možná ne, protože tady se nám už rozjelo to, co jsem si myslel, dražba Oláhev. Jiří Šoltés tam poslal 2000, teď Martin Šrahulek ho přebyl 2500 a ten se ptá, co jsem chtěl vás vlastně poprosit, neřekli jsme to. Zda vyhrají tu nádhernou láhev, poprosil bych o podepsání všemi přítomnými hosty a pana moderátora kapslokem. Takže jestli to pak podepíšete, přátelé, nebo podepíšeme všichni panu Šrahulkovi a
Já těch témat mám jako spoustu, ale už se k ním nedostaneme, no, to bychom tu byli. Já myslím, že tady asi nejsme v tomhle složení naposled, no, protože to v celku doufám, funguje. Taky, já doufám, že třeba tady ten podcast se udrží jako 8 let třeba na scéně. No to nezní špatně. Ono, takhle, já to trošku rozhoduju, jestli se tu udrží nebo ne na Voxu, takže uvidíme. Ale já jsem chtěl probrat mladou generaci, protože tady máme krásný jako mezigenerační jako zásah a konkrétně, a veme to i ze širšího jako úhlu pohledu, a mě třeba konkrétně zajímá váš pocit, jaká má mladší generace postoj k práci, protože já jsem celkem fanda na práci, mě práce jako baví a jako jsem fanda na to dělat práci pro práci, jako ne kvůli penězům, ale kvůli třeba tomu, že v tom chceš být prostě dobrý. Jo, a až si v tom dobrý, tak pak si řekneš nějaké adekvátní částky za to. Já to nechám otevřenou, tu otázku. Jak vy vnímáte postoj mladší generace třeba k práci? Tak a potom mladší generaci obecně. Já teda zase asi začnu, jak jsem nejstarší. To, tak já vidím ty generace v podstatě v tom průřezu, jako říkám, předrevoluční generace, porevoluční generace a současná generace. Nejhorší předrevoluční generace je skvělá, protože jsme všichni chtěli něco budovat, něco dělat, makali jsme a myslím si, že i většině z těch lidí se to opravdu povedlo a jsou úspěšní a prostě fungují jako opravdu dál. Problém, který je, jsou ty devadesátkový děcka. Dneska už teda třicátníci, pomalu čtyřicátníci. Protože právě tím, že my jsme jako děti kolikrát od těch rodičů neměli určitý materiální hodnoty, je to jedno, jestli to byly hračky v oblečení, dovolený a tak dál, tak samozřejmě, když byl úspěšný rodič, tak ten dětem torval všechno horem dolem, aniž by se o to jakkoliv mohli přičinit. Nikdo z těch rodičů neuvědomil, že ty děti doživotně zničil. To jsou prostě ty pokažený děti, který do dneska prostě se nestydějí bydlet v táta, máma hotelích, rodiče se o ně starají, prarodiče, jim to připadá normální, oni se nestydějí, že ve 30 nemají dostudovanou žádnou školu, v životě v podstatě nevyprodukovali vůbec nic a nejlepší ještě je teda, že ve 30 nejenom, že nebydlí u rodičů, ale ještě třeba bydlí na koleji, takovýhle exoti taky jsou, jsem zjistil někdy minulý týden. A teď, co je úplně pro mě zvěrstvo a peklo, že tenhle ten člověk automaticky přechází do samosprávy. To je prostě pro mě největší šílenství. Člověk, který nic nevyprodukoval, nikdy nezodpovídal za svůj život, najednou jde do samosprávy, kde začne zodpovídat teda za určitý úsek a začne se chovat tak, jak se chová a začíná to být katastrofa. Je z něj profesní politik, profesní nějaký zaměstnanec nějaký zprávy a to je pro mě prostě největší peklo. To znamená, tahle ta generace, já jako tam vidím lidi úspěšní, ale spíš teda tyhle ty excesy a ty průšvy a ty lidi mají děti. A ty děti, to je bohužel to, co teda se tady motá po Praze s tou třicítkou a podobně. Ale zase jsem optimista, protože přes ten Instagram vidím obrovskou sílu a spoustu 17, 16, 18, 19 letých děcek, který chápou, že bez práce to nejde. A ty opravdu teda chtějí nějaký rady, prosím vás, žádná univerzální rada, to, co říkala Gábina na to, jak se stát bohatým, není, prostě neexistuje, kdyby to tak bylo, tak jsme bohatí všichni. Je to i hodně o štěstí, o určitých schopnostech, prostě který buď to máte, nebo nemáte, ale hlavně o práci. Nicméně nevěřte úplně tomu, že je na to nějaký univerzální slabikář, který, když budete číst jako mantru, že se vám to povede. Ale mám strašnou radost právě z těch ročníků, plus minus 20 a méně, že ty už jako chápou, že ty rodiče jim nepomohou a že se musí postarat sami o sebe. To jsem fakt jako za to rád. V tom, co jsi řekl, tam je jedna zajímavá věc u toho třicátníka, který je na koleji a pak jde do té samosprávy, že on vlastně, a jestli v tom není, to je dotaz na vás, jestli v tom není třeba trošku ten problém, že on nikdy v životě nehospodařil s vlastníma penězma. No, ono se totiž s cizíma hospodaří trošku jinak. No, jasně. Jak vy to vnímáte obecně? Je to velký problém a já teda ještě doplním, vlastně asi to generačně jako bude odpovídat, já jsem teda možná jako malinko níže, mám většinou za barem, mi chodí lidi, kterým je
25 až třeba 35, jo, ale tak by to cca mohlo odpovídat. Že to jsou děti vlastně z těch 90 částečně, zlatá kterým třeba mládež bylo dopřáno jako hodně těma rodičema, který předtím neměli moc, může to tak být. Ale já mám teda velký štěstí, musím zaklepat, že ta moje bublina je velice pracovitá. Myslím, že my to tady máme tak nějak všichni, protože logicky, jak říkal Richard, já vidím na Instagramu mezi těma 17-letýma a podobně ty opravdu pracanty, který chtějí. No jenže to je otázkou, jestli nevidíš na Instagramu, protože jsou na tvým Instagramu a protože ty jsi pro ně jako ten vzor. Já mám tu bublinu i filtrovanou, já tam nepouštím každýho, mám profil zavřený. Máš pravdu, je to možný, že mám svoji bublinu selektovanou. Jo, to já právě nedokážu úplně posoudit, protože ta moje bublina je taky taková to a já v těch 17-letých až 25-letých vidím jako velkou naději, ale když pak přesně jdu na ten Twitter, ponořím se do toho, já nevím, Kinder Twitter, jak se tomu říká, tak si říkám, no to asi úplně není. Počkej, co je Kinder Twitter? To je Twitter tady těch jako 17-letých dětí, který právě opravdu tu práci jako... Oni vlastně jako práci vnímají influencerství, ještě zvlášť v dnešní době, kdy média adorují, já jsem chtěla říct pornoherečky, to asi nejsou pornoherečky, jsou asi influencerky z OnlyFans, nebo já nevím, jak se tomu říká. To jsou národní umělky, děti budou právě, za chvíli dostávat Oscary. Takže ono je otázkou, co jako ještě taky bereme jako práci. Já prostě to, že si dám placený partnerství na Instagram a vysypu tam prášek do pračky a řeknu, jako tohle dobře pere, tak já to neberu jako práci. Jaká je to dřina, člověk? No, možná. A to bych měl vtip takový. Ale ještě teda jako jenom doplnění. Ono je strašně zajímavé to pozorovat třeba i u těch lidí, co chtějí pracovat za barem. Takže ke mně většinou jdou ti, co chtějí pracovat, protože za barem je to přece jenom docela dřina, jako si upřímně řečeno řekněme. Tak dost často se mi stane, že vlastně já ty lidi nemůžu nakonec jako přijmout, protože oni nechtějí mít odpovědnost za peníze. Jo, a to je přesně právě ono. Oni na to nejsou zvyklí, protože oni ke mně jdou opravdu od těch rodičů většinou. A třeba si teprve chtějí vydělat. A zase možná jako dobře, že si aspoň sami řeknou, já nechci nést tu zodpovědnost, protože to jako neumím, ale lepší by bylo, kdyby mi řekli, já bych rád, abys mě to jako naučila té zodpovědnosti, abys tu na mě třeba nějakou dobu dohlížela. A já teda musím říct, že jsem poslední dobou začala zaměstnávat jako dost i starší lidi. Dokonce i lidi, kterým je přes 50 let, barem. Počkej, to já dělám celý leta. Jako... No a zjistila jsem, že tam je teda nejenom pracovitost, oni si víc třeba hledají samostatně práci, když zrovna jako není. Když zrovna je prázdný bar a oni nemají co dělat, tak prostě jde uklidit ledničku. Jasně. Třeba, jo? Nebo umít, nebo něco takového. Nečumí do telefonu, ale tak, prostě dělá. Tak, přesně tak. A navíc je tam fakt veliká vděčnost a ani vlastně nechce tolik peněz, když to jako jednoduše řeknu. Radíme, ty jsi tam měl vtip. Vtip, tak nejdřív ten vtip. Pojďme, jo. To je for, přátelé, začíná. Ne, tak ono, jak jsi mluvila o tom, že někdo na Instagramu dostane placený partnerství s nějakou značkou a hned jako je to vlastně hrozně jako práce, tak mě pobavil jeden vtip, že jde takhle holka s klukem na rande a teď tam spolu sedí a kluk se jí zeptá, no a čemu se věnuješ, co děláš? A ona, no to víš, já jsem instagramová modelka, yes, jsem influencerka, a on řekne, to je v pohodě, já taky umím úplný hovno. No to tak je. Pardon za výraz. Ale v pohodě, mi to přežije. Ta doba je prostě taková, vždycky se lidi živějí různýma způsobama, a já to jako nezavrhuju, když je na to někdo šikovnej a jako ty ostatní mu to věří a někdo mu je to ochotnej zaplatit, tak jako proč ne? Svým způsobem i podnikání to OnlyFans, prostě tam podnikáš v nejstarším řemesle, který tady nevymizelo prostě za tisíciletí, akorát dneska internetový streamy a hlavně to strašně nakoplo prostě to covidový období, kdy jsme byli pozavíraný doma, stejně jako začal víc fungovat YouTube, tak začaly fungovat i tyhle ty kanály, protože ty profesionálky na ty výjezdy do toho zahraničí ani nikam jinam jet nemohli, tak se začaly věnovat netu. Říkám znova, když je na to poptávka prostě a někdo je schopný to prostě uspokojit, ať za to peníze nějaký prostě má. Z mýho pohledu, ale to, co si ty influencerky jako hrajou, že jsou influencerky na Instagramu, tak to jsou většinou právě budoucí adeptky toho OnlyFans, který jenom před svýma partnerama přehrávají, že se něčím živí, ale peníze generujou někde úplně jinde a ne z toho, že ti nabízejí nějaký 10x přeprodaný produkt na kolagen, nebo já nevím, na to, že váš hustší vlasy. Ono ještě pak vlastně tam byla ta druhá část otázky, tak
Já samozřejmě se taky musím přiznat, že asi jsem taky obklopený nějakou bublinou, ale na druhou stranu samozřejmě jako lidi mojí generace, tak dělí se to prostě na ty dva tábory. Na jednu stranu tu jsou takový ty velmi liberální, ale pak tu jsou i tací, kteří čím dál víc k té práci tíhnou. A spousta z nich třeba studuje vysoké školy, samozřejmě některé vysoké školy jsou velmi takové levicové a pak to negeneruje nic dobrýho. Promiň, jenom můžeš mi říct jednu pravicovou vysokou školu? Jednu, stačí jedna. No, tak já myslím takový ty, třeba bych zmínil naši křesťanskou základní a střední školu Eliáš, kterou máme na Brumlovce. Mm-hmm. Sami jsme si ji vybudovali. Není to skrytá reklama. Ne, to dokonce není ani skrytá reklama. To je naprosté, regulérní reklama. No. Takže, ale trošku mi unikla nota. Ale že se to dělí na dvě. No, ale trošičku se mi zavnímal, že ona spousta lidí má už rovnou ty představy, že když skončí školu, že už rovnou někdy získají nějakou manažerskou vysokou pozici a rovnou vysoký plat. Ono podle mě strašně moc lidem schází to vědomí, že musí nějak začít. Já třeba osobně, tak já nikdy nepohrdnu žádnou prací. Prostě ať už je to zametání chodníku někde na ulici, já to půjdu klidně dělat, mě to prostě nevadí. A taky jsem u táty ve firmě musel nějak začínat. Prostě začínal jsem tím, že jsem tam někde byl podržtaška na recepci, něco jsem tam někde skenoval a musel jsem to prostě začít někde od píky. To prostě není o tom, že si mě tam rovnou jako vezme a půjdu tam dělat obchodního manažera. Mhm. Ale člověk musí poznat ten systém, jak to funguje od začátku. A to stejný, jako dneska to vidím i u nějakých vysokoškoláků. Oni sice získají titul a rovnou čekají, že získají nějakou perfektní pracovní pobídku. Samozřejmě ano, pokud třeba už v průběhu studia dělají nějakou praxi, tak už třeba se mohou někam dostat. Ale většinou i tak, i když ten titul získají, tak i tak to musí mít nějaký začátek. Já jenom ještě k tomu influencerství, já už jsem to teda říkal, ale mně tam přijde fascinující, že prostě tisíce let evoluce, jo, Platon, Sokrates, Hus, Karel IV., Eiffel, Ford, a my jsme ten špičku té evoluce konečně dostali k unboxingu, kdy člověk rozbaluje krabici a lidi se na to dívají a on se tím živí. Je vrchol evoluce. Já jsem šťastný, že žijem v tak úžasné době, že lidé rozbalují krabice a dostávají za to peníze. To je paráda, co? Tak, přátelé, půjdeme do finále. Jerry ještě tady doplňuje, jen dodám, že do dluhu jsem se dostal při podnikání a podepsáním nesmyslně vysokých úroků z prodlení a neskušenosti. Chápu. To se může stát. Bavíme se o tom vzdělání a dobrým ekonomickým poradci, který by měl na tom začátku být asi jako jeden z prvních, no. Nebo rodič zkušený. O fuck-upech v podnikání já bych mohl napsat knihu. Tak ještě je tady Mr. Davy. Za 100 korun pana Richarda Chlada jsem vůbec neznal. Poprvé jsem ho viděl na akci Párky a Káry. někde jsem zaslechl z nějaké strany, že je to mafián. Po dnešním podcastu jsem změnil názor. Žeru jeho názory a auta. Děkuju. Vidíš? Takže to asi zopakujeme ještě v téhle sestavě. Jestli budete chtít, tak to klidně můžeme zopakovat. Tak přátelé, půjdeme do finále. Vypadá to, že tato dobrota poputuje k Martinu Šrahulkovi, který vypadá to, že je králem chatu. Takže Martine, já vám gratuluju. Napište nám, kam vám to máme poslat, my vám to teda ještě podepíšeme s dovolením všichni. A napište na produkce@voxtv.cz, kam vám to máme poslat. A já řeknu ještě důležité info tady na závěr. A vy jste nám hodně psali a my jsme se rozhodli, že to vyslyšíme. To znamená, my otvíráme Vox vám, lidem, podnikatelům a tak dále, naše služby, potenciálně i studio. Pokud máte biznis nebo cokoliv, co potřebujete zviditelnit,
tak my budeme rozjíždět takovou službu, kdybyste o to měli zájem, pomoct zviditelnit jakýmkoliv způsobem váš biznis, tak můžete předběžně psát na e-mail produkce@voxtv.cz. My se s váma spojíme a už to nějak vymyslíme podle toho, co budete potřebovat. Tak, ještě tady už to zabalte dobrou. Tak, to je krásné slovo závěrem, to je od Jerryho. Já vám moc děkuju. Úplně poslední věc, to říkám navždy, co byste vzkázali budoucím generacím? Tak můžeme za poselství budoucím generacím. Radíme. No tak rozhodně nebojte se makat, vzdělávat se. Já v tomhle procesu jsem taky momentálně a stále a myslím si, že je hlavně důležitý mít v tomhletom věku dostatek pokory a hlavně přijímat kritiku, protože ono v tom mém věku je velmi častý, že nám hodně roste hřebínek nebo ego a pak ta kritika se poslouchá hůř. Poslouchejte zkušenější, protože ti vám mají reálně co předat a pak se můžete posouvat dopředu a pracujte tvrdě, poctivě. Já se o to chci taky stále pokoušet. Krásně. Já jsem moc ráda, že jsi to zmínil, tu pokoru, to mezigenerační soužití totiž dřív přinášelo, protože dřív bylo běžný, že se žilo v mezigeneračních, v jednom baráku, že žili třeba 3 generace, dneska už to tak úplně běžný není. A já, když jsem dneska seděla vedle Radima, tak jsem naděje plná, takže budu stručná. Zvelebujte svoje okolí a vězte, že v disciplíně je svoboda. A já jsem to taky nechápala, když mi bylo jako vám, teda pokud je vám míň než mě je 38, ale teď už můžu udílet rady mladším a když to budete zkoušet už teď, tak prostě uvidíte za pár měsíců, že se to vyplácí. Heslo v disciplíně je svoboda, to znělo jako nějaké odpornost od Jordana. My tady dneska hlásáme samý odpornosti přece. Já bych to zmínil, že to bylo krásně řečeno. Richarde. No, souhlasím a nemůžu víc říct, než řekli tady mý dva kolegové a jenom bych to doplnil, nenechme si srát na hlavu z Evropské unie. Hezký večer. Amen. Tak přátelé, touhle peckou se s váma loučíme. Gratuluju Martinu Šrahulkovi a napište nám na e-mail produkce@vox.tv. Dostanete tady podepsanou láhev. A vám všem děkuju za pozornost. A když budete chtít repete, tak to možná ještě někdy uděláme a domluvíme. Děkuju a mějte se krásně. Hezký večer, dobrou noc. Děkujeme za pozvání. Dobrou noc.